Hezký podvečer, vy vítejte všichni, kdo nás sledují teď na internetu, všichni tady u kulatého stolu na debatě na téma Letters to Mayor, což je vlastně taková akce, kterou v roce 2014 pustila New Yorkská galerie Stortford for Art and Architecture a pokusila se tímhle způsobem otočit tu klasickou zpětnou vazbu a vlastně nabídnout vedení města určitou odbornou radu nebo nějakou nabídku, jak by se město mohlo chovat v rozvoji města architektonického, urbanistického a tak dále. A tato iniciativa se rozšířila do světa už v současnosti se toho účastní, jsme asi myslím 15. město Praha. A tyto dopisy primátorce, což se v té angličtině nerozlišuje, ale my musíme říkat ještě pořád primátorce, byly poslány, jsou velmi zajímavé. A my jsme ale z nich vybrali jenom některá témata, protože máme jenom hodinu a půl na tu debatu s kandidáty, nebo respektive s lídry jednotlivých stran, kteří se budou ucházet o budoucí primátorství v tomto krásném městě. Tady v tom Nitroblok je opravdu úžasný je vidět, že možná využívání těch prostorů nebude zase tak složitá záležitost. Když to jde v malém, musí to jít i ve velkém. Já bych představil účastníky naší diskuze a možná bych na začátek vysvětlil, proč sedíme tady u toho kulatého stolu. To je totiž kulatý stol primátorský. Primátorský kulatý stůl, který je součástí instalace Jana Boháče, který tady má vlastně na téma Letters for Mayor výstavu a je to takový jako zvláštní koncept, postavený především z okapových rour. Já myslím, že všichni, co nás sledují, ještě mají šanci to vidět. Ale ten primátorský kulatý stůl je možná jako součást té instalace hodně důležitý. Jestli má být kulatý, tak o tom se ještě můžeme na začátku bavit. Já bych tedy představil nejprve účastníky debaty, tak začnu u dam. Lenka Burgerová, Praha sobě, dobrý den. Nebo podvečer, Marta Semilová, Komunistická strana Čech a Moravy. Dobrý večer, Hana Marvanová, kandidující za STAN. Pan Ondřej Mirovský, za Zelené. Zdeněk Hřib, za Piráty. No a pak samozřejmě náměstek primátorky, pan Petr Dolínek, za sociální demokracii. Dobrý den. Paní primátorka nepřišla, byla pozvaná, bohužel. A já se omlouvám, ještě pan Pavel Richter, kandidující za TOP 09 a v současnosti starosta Prahy 5, jestli se nepletu. Je to tak. To jsem rád, že aspoň něčem se nepletu, že zatím jsem udělal jenom jednu chybu. Děkuji. Paní primátorka nepřišla, což je škoda, protože by především, já jsem nečekal, že by od ní jsme měli nějaký zásadní koncept, ale spíš jsem chtěl znát tu zkušenost, když přijdou ty desítky těch dopisů a každý ten dopis má nějakou touhu, přání, nabídku, cokoliv. No tak mi nezbývá, než se zeptat zástupce paní primátorky, samozřejmě, když tady není zástupce ANO, který by třeba jí v tomto zastoupil, ale zcela nutně se musím nejprve zeptat pana Petra Dolínka, jestli ty dopisy četl, a co si z nich vzal pro sebe a jak moc zajímavá mu tato akce přišla. Já musím poděkovat a chci poděkovat organizátorům této akce, že nám rozeslali tyto dopisy, mohl jsem si je číst, nevím, jestli byly všechny, které se ke mně dostaly, ale nebylo jich málo. Byl tam třeba i dopis bývalého primátora, který třeba radil, ať se paní primátorka jde věnovat něčemu jinému než řízení města. To znamená, bylo to o takovýchto rad až po konkrétnější věci nebo věci jiného stylu. Já myslím, že tato vazba zpětná je dobře. Už jsme si zvykli na to, že používáme sociální sítě a používáme takové ty rychlé zprávy mezi sebou na různé úrovni, ať je mobilní komunikace nebo přes internet, ale sednout si a napsat dopis je koncept, od kterého se často upouští a proto se mi ten projekt líbí, že tam se ten, kdo se po to podepíše, není to anonymita, musí podepsat a jasně sdělit něco, co ho niterně trápí nebo co chce nabídnout za sebe. Proto se mi to líbí a samozřejmě ne vždycky je to pěkné čtení, nebyly mířeny dopisy mě, paní primátorce, nemůžu za ní mluvit, ale obecně samozřejmě ne vždycky to čtení musí být příjemné, ale já osobně jsem to četl s plným respektem, protože ti lidé opravdu tam ze sebe dali své pocity a to bylo důležité. Možná, že tady byla úplně zpětná vazba, že to byl spíš úkol nebo zadání nebo jako soubor přání lidí, kteří se pohybují v oboru urbanismu, architektury, lidí, kteří nějakým způsobem se dívají na město možná trochu
z určitého nadhledu, jako makropohledu, toho, jak se to město vyvíjí, ale dokážou to měnit i do toho mikropohledu a tyhle dva pohledy spojit v tom specifickém rozvoji, řekněme, města jako urbánního organismu. Tak paní Burgerová se k tomu vyjadřovala, nebo hlásila se o slovo, tak já jí ho dám, protože jsem gentleman. Já jsem se dívala do těch dopisů a je tam několik hned zajímavých věcí. V jednom se píše, že Praha nemá vypadat jako žena lehkých mravů, ale spíše jako distingovaná dáma. A když bychom se podívali do úplného centra Prahy, tak často Praha jako žena lehkých mravů bohužel vypadá. Dále je tam téma významných veřejných budov, na které se mají pořádat architektonické soutěže. Pak je tam velice zajímavé téma, zda skutečně rozvíjíme hodnoty, které už máme, zda rozvíjíme naše město s pestrými vrstvami a zda si náhodou nebouráme to, co bychom bourat neměli. A pak jsou tam i dopisy ze zahraničí a mezi nimi je dopis, který říká, že Smart City není jenom místo, kde nám chytrá lavička nabije náš chytrý mobilní telefon, ale také je to místo, kde se lidé cítí bezpečně, kde jsou součástí své komunity, které vítá příchozí a stará se o své nejslabší. A to jsou témata, která je považuji z těch dopisů za velice důležitá. Mm-hmm. To jste mi hodně pomohla a nahrála, protože já jsem chtěl to první téma, na kterém jsme se domluvili i s organizátory, zvolit právě identitu Prahy jako z tohoto, řekněme, hlediska urbanistického rozvoje a vůbec toho jako prvního pohledu zvnějšku, když tu Prahu vidíme, dělá na nás nějaký dojem, vytváří určitou atmosféru a my, vžívající se do role toho cizince, který přijíždí na návštěvu, tak možná potom budeme odjíždět s nějakým dojmem. Já se tohle vždycky snažím sledovat to město stejnýma očima, jako když přejdu do Londýna, do Paříže nebo kamkoliv jinam. Chovat se zkrátka ve svém vlastním městě jako cizinec. No a najednou jsem v šoku, začínám mít jako podivné takové chvění, že to je jinak, než to právě v tom světě. Takže pojďme se bavit ze začátku o tom, o té identitě. Pan Ondřej Mirovský, kdyby se měl vyjádřit v tom, jak na něj teď Praha působí, vy jste citovala z toho jednoho dopisu poměrně drsnou charakteristiku, tak kdybyste vy se měl vyjádřit k současné identitě urbanistického Prahy jako organismu, jak na vás působí a jak byste ji chtěl změnit, kdybyste měl tu možnost ty 4 roky vládnout v tomto městě. Děkuji za slovo. Ještě dodám, že pan kolega Rylínek správně zmínil to, že ta zpětná vazba z těch sociálních médií je taková, úplně má jinou formu než ty dopisy. Když politik pracuje, tak reaguje na Facebook v rámci minut, ale nejčasto nám chodí takto propracované dopisy a si na to podívám z pozoru, že někdo skutečně sednul a věnoval tomu nemálo svého času, aby sepsal takovou věc. A když politik toto dostane, tak na to kouká zcela vážně a přemýšlí o tom, jak na to reagovat. A není to jenom vlastně tím, že ten dopis je potom vytiskne, máte ho v papíru zatím. Ne, jako já si opravdu vážím toho, že někdo se tu práci dělá, protože ta politika dneska funguje opravdu zkratkovitě a často mají lidé pocit, že když napíšou na Facebook věc a my odpovíme, tak je to vyřízeno. Tady to je úplně jiná úroveň a vlastně nás posouvá k tomu evropskému pohledu. My, jak jsme vlastně pracujeme denně v těch svých politických rolích, tak zapomínáme, že Praha je velkolepou evropskou metropolí. A je potřeba mít i ten kontext života v zahraničí. Já jsem žil několik let mimo Českou republiku a všímal jsem si jako cizinec to, jak se ke mně to město chovalo. A já jsem třeba si velmi vážil toho, jak jsem byl přijat i vlastně jako cizinec do těch jiných měst. A to je jedna z rolí, která vlastně je důležitá pro budoucí politickou garnituru, umět překonávat ten současný politický diskurs, který je vůči cizincům posilován některými stranami spíše populistického ražení. A já jsem v současné době ještě třeba předsedou Komise pro integraci cizinců, takže na to koukám z toho pohledu, co všechno můžeme dělat pro cizince, že jich je tu hodně. Tady je 15-17% cizinců v některých městských částech ještě více. A to jsou také lidé, kteří tvoří identitu Prahy. A vedle toho, když se člověk podívá na tu Prahu z pozice toho běžného turisty, který přijde a na letišti řeší, jestli pojede tímto předraženým taxíkem, nebo jestli se objedná Uber za nejasných podmínek. Teď už jezdí všichni 190, já myslím, že to, no, ale už to v Badekrech. Hodně lidí má tendenci jezdit tím taxíkem. Já když vystupuji z toho letadla občas, tak oni už to všichni vědí, že mají tím autobusem. No, už vůbec nikdo toho taxíka neprobírá jako možnost.
taxikáři stále na tom poměrně. Tak oni vidí, že těch 6 nebo 5 zastávek k tomu metru a pak už je to dobrý. Ano, ale je pravda, že se díky té spolupráci koalice podařilo zkvalitnit ten přístup. Jste pochválil spolupráci koalice, to tak je dobré. Některé věci nebývá zvykem. Velmi dobře. Co chci dodat? Samozřejmě není dobré, když se pak člověk dovídá z různých reportáží na sociálních sítích, jak turisté tady zažívají peklo, protože jsou okradeni ve směnárnách. To je věc, kterou také řešíme, má to nějaké řešení. Teď se to zaseklo bohužel v poslanecké sněmovně, aby se nějakým způsobem dělalo nějaké rozhodnutí. Já vás přece jenom přeruším, abyste to možná rozvinul dál, je to určitě zajímavá diskuze. Chtěl jsem jenom ten obraz té Prahy, kdybyste měl pustit trošku imaginaci a říct, jaká je teď tedy Praha? Jak vypadá, jak si přes, jako když ji vidíte, co to ve vás vyvolává, jakou asociaci, jak byste to pojmenoval, popsal? Tak já jakožto rodák pražský si vážím toho, jak je Praha plná památek, jak je stále zelená, je to jedno z nejzelenějších měst. Není zelená dostatečně, já jsem představitel zelených, takže bych samozřejmě chtěl vysadit ještě více stromů, nejde to úplně všude. Ale já vlastně jsem tady šťastný a spokojen, ale samozřejmě bych chtěl, abychom byli třeba schopni se lépe adaptovat na změny klimatu. Jsme léto je o měsíce dříve a je tady spoustu výzev, které se týkají, jak ochlazovat město, jak dostat více vody do ulic. A těch výzev je tady ještě mnohem více, než je třeba to obsaženo v těch dopisech, ale myslím si, že jedna z těch obrovských výzev je skutečně adaptace na změny klimatu a umět to prodat veřejnosti tak, aby to bylo přijatelné, protože ta adaptace takové složitý termínus techniku si potřeba to rozložit do toho, že budeme skutečně vysazovat stromy a otevírat a zprovozňovat nové fontány v ulicích. Pan Medovský začal těmi turisty, tam těm se ještě asi dostaneme, ale tak já budu střídat dámu a pána, tak teď bych zase dal slovo dámě, paní Marvanové. Vy máte nějakou představu, jak si představujete, kdybyste se třeba zasnila Praha, jak vypadá teď pro vás? Co reprezentuje? Tak jedna věc, jak vypadá, kdybych se zasnila, jak by měla vypadat. Za poslední období mě napadá základní termín, že Praha stagnuje. Ona má obrovský potenciál, máme zděděno obrovské historické bohatství a z toho žijeme. Praha je atraktivní pro ty, co přijíždějí právě tímto historickým bohatstvím, které je správně, že udržujeme. Ale právě, že v současnosti to víceméně jenom udržujeme. A když se objeví nějaký problém, jako teď je obrovský problém s mosty, které jsou zanedbané, tak to řešíme, až když třeba ten most spadne, nebo když už je to úplně v havarijním stavu. To znamená, Praha teda zanedbává tu dlouhodobou, opravdu intenzivní údržbu, abychom udrželi si to bohatství. A zároveň, když se díváme na to, jaké stavby vznikají v těch světových metropolích, tak tady má Praha obrovský dluh. Myslím, že by to pozvedlo nejen atraktivitu Prahy z hlediska turistů, ale i hrdost Pražanů a Čechů na hlavní město, kdyby tady vznikaly atraktivní stavby, které vidíme po světě. Mluví se dlouho o tom, že potřebujeme třeba koncertní sál a podobně. Je to něco, Praha by měla být, a teď se zasním, Praha by měla být kulturní. Praha by měla být centrem vzdělanosti. Máme na co navazovat a Praha by měla být vstřícná k turistům, ale měla by poskytovat jim mnohem víc atraktivních míst, nejen v tom centru, ale i v dalších lokalitách. A zároveň by Praha měla být pohodovým místem k životu, to znamená nejenom nějakou výkladní skříní pro turisty, ale městem, kde vedle sebe žijí jak lidé bohatší, tak lidé chudší, kde teda je to takové demokraticky fungující město. A když bych měla uvést příklad, navštívila jsem New York a tam se mi tedy nesmírně líbilo, jakým způsobem je provozována kultura a vzdělanost přímo v ulicích. Tam jsou zdarma knihovny, všem přístupné, všude je teda přístupný ten signál. To znamená, každý se může vzdělávat, když chce, a není to spoplatňováno. Jsou v parcích volně přístupné parky, lidé mohou sedět na dekách, jsou tam kulturní produkce, či v tomto směru bychom mohli si třeba brát příklad z New Yorku, ale z řady dalších měst, takže tak bych si to představovala, aby Praha byla taky centrem takové svobody toho, že každý podle pravidel, ale tam může provozovat nějaké aktivity a cítí se tam dobře. Takže paní Marvana už pronesla svůj manifest. Budeme pokračovat v debatě, ale já myslím, že pan Richter je možná tím správným, kdo by teď měl reagovat, protože paní Marvanová říká, jaká by Praha měla být. My máme určité napětí mezi tím, jaká je, jakou bychom si ji představovali, ale vy jste starosta městské části.
Praha 5, tak řekněte svůj pohled na to, jak ji teď vnímáte a jak byste si ji představovali, kdybyste se zasnil. No, já kdybych měl nějaký příměr zvolit, tak bych... Asi nemluví mikrofon, nebo mluví? Nevím, jestli mikrofon je slyšet. Jsme vypnutí, zkusíme, když tak tento. Výborně, takže tak, no. Tady to bude asi lepší. Nějak se to dneska spíklo všechno proti mě. Tady, asi tak, prostě to... No to snad někdy je. Osud. No to tak je. Ne, tak já když bych měl hledat nějaký příměr, tak já si představuju Prahu jako velmi upravenou dámu v kostýmu, která jde z nebo do práce. Já tím, že jsem starosta v Praze... Paní Marvanová ji popsala jako stagnující starší dámu, nebo možná starou už dámu. Já k tomu věku bych se nevyjadřoval, to nějak úplně přesnou představu nemám, ale já mám v zásadě optimistický pohled na život, takže já tu situaci optickou v té Praze nevidím úplně zlé. Myslím si, že co ale v Praze je, na co je třeba myslet a kde máme rezervy a co musíme rozvíjet, tak to je právě ten servis pro ty běžné obyvatele. O turistech už jsme mluvili. Ale myslím si, že je nutné hledat rezervy v servisu, v dopravě, v městské hromadné dopravě, ale i automobilové dopravě, tak, abychom zajistili opravdu kvalitní život pro ty lidi, kteří tady žijí a pracují. Možná, že někdo protestoval teď. Tak. Servis. Mohl byste to ještě nějak specifikovat, v čem je teda ten servis dnes nevýhodný, nebo řekněme nefunkční, nebo jako v určitém smyslu něco chybí, ale co? Nebo co to znamená ten servis? Ne, tak konkrétně? Zcela jistě potýká ten, kdo používá individuální automobilovou dopravu, tak ví, o čem mluvíme, každodenní zácpy, bohužel to je téma ale všech metropolí. Je to souvislost s blahobytem, který máme a jak říkají dopravní inženýři, ta doprava jako voda, ona teče úplně všude, takže jako je to trvalý boj, který asi budeme muset všichni vést, ale tam jsou určitě rezervy a měli bychom se soustředit na pokračování v rozvoji dopravní infrastruktury. Nejen teda pro individuální automobilovou dopravu, ale samozřejmě i pro kolejovou. Ovšem, co se týká metra například, tak jasně je potřeba udělat metro D, to je velká kapacita, velká výzva pro Prahu. Nicméně tam navýšit kapacitu přepravní už moc nejde, protože jak už zažívají Pražané dneska na lince C, tak vědí, že se stěží dá vyprázdnit ta souprava a už přijíždí další, takže navýšit kapacitu, zlepšit servis na tom C-čku už moc nejde, proto je nutný urychleně budovat i to D-čko, který by mohlo částečně pomoc řešit některé dopravní vazby. Takže já, když mluvím o tom zlepšování toho servisu, tak vidím ho jak v té dopravní infrastruktuře, tak ale i třeba v informačních záležitostech. Tak zase dejme slovo ženě, paní Semelová. Vy se taky umíte určitě zasnít, myslím. Takže já myslím, že na to snění jsou tady jiní. Ne, dobře, tak si zkuste představit tu Prahu, když tady 4 roky vládnete, jak bude vypadat. Bude jiná než teď a jak teda pro vás teď vypadá, jak byste ji popsala? Byla tady řeč o turistech, byla tady řeč o tom, že by měla být Praha vlídná i pro ty obyvatele a s tímto já souhlasím, protože Praha tady není pouze pro turisty. Tady je příjemně docela. Tady je příjemně, ano, ale jako mě mrzí spíš ten pohled, když vidím ty chátrající domy, které jsou, nebo když se bourají památky, které by měly být zachovány a místo toho se tam vkládají prvky, které prostě tam nepatří. Myslím si, že bychom měli skloubit to, abychom dokázali zachovat historické jádro, aby nebylo ničeno, ale zároveň, aby se rozvíjela výstavba toho města tak, aby se to navzájem nenarušovalo, aby prostě to sloužilo opravdu tomu, čemu má být. Jinak když jsme mluvili o těch turistech, tak já si myslím, že na ně musí působit ta Praha jednak krásou těch svých památek, to zcela určitě, ale jednak jsou zde i další věci, které jim určitě vadí. Mluvilo se tady o tom okrádání a taxislužbách a podobně. Vím, že autobus.
ale mám na mysli i to, že se jich ujmou kolikrát různé průvodcovské služby, které vlastně ničí pověst té Prahy, protože neznají to, jak skutečně ta Praha vypadá. Já teď mám na mysli různé soukromníky, kdy v momentě, kdy byl přijat zákon, který zrušil vázanou činnost u průvodcovských služeb a nechali jako volnou, tak se dostali do těchto mezer různí lidé, kteří prostě nejsou kvalitní a akorát využívají nebo zneužívají těch turistů. Další věc, kterou, když jsem mluvila o tom chátrání, já tady souhlasím s paní Marvanovou, že se něco hasí, až když prostě to hoří. Nejde jenom o ty mosty, které jsou v dezolátním stavu, a to nejenom v Praze, ale podívejte se na domy na Letné, podívejte se na terasy na pražském Barrandově. To jsou prostě věci, ke kterým by dojít nemělo, a myslím si, že by měla být zodpovědnost těch vlastníků za to, jak budou pečovat o to, co dostali. Jinak si myslím, že Praha kromě toho, že by měla být také dopravně dostupná a ne uzavřená, tak by měla být také bezpečná a, jak už říkám, vlídná i k lidem, měla by být sociální. O té vzdělanosti už se tady mluvilo, o kultuře také. Já se třeba v Praze cítím docela bezpečně. Pokud se vemu třeba statistiky zločinnosti, tak se podíváme do Londýna, za posledních několik měsíců 53 zabitých lidí je docela, jako možná jsme ještě žijeme vlastně jako v relativním ráji, samozřejmě Londýn má své problémy, ale to asi teď nebudeme rozebírat, jenom taková připomínka na okraj. Pan Zdeněk Hřib za Piráty by mohl být jedním z těch mužů, který by se opravdu mohl zasnít, nebo mohl být projevit jistou poetičnost své duše, protože zatím jsme od mužů moc poetiky neslyšeli, tak ten obraz Prahy teď a jak by mohla vypadat ve vašich představách. Děkuji. Ještě možná jenom si dovolím menší narážku, na to je tady bezpečno, ale mně teda přijde, že se tady dost krade. Aspoň teda v novinách to psali. Každou chvilku na nás vyrazí nějaká korupční kauza. Ale a bílých límečcích tedy. Bohužel, ano. Myslel jsem jinačí druh kriminality. Co se týče té vize, jak by Praha měla vypadat? Jak vypadá teď? Já možná začnu od toho, jak by měla vypadat. Já si myslím, že Praha by měla být tím živoucím, vyvíjejícím se organismem, rozvíjejícím se jak v kvalitě, tak i kvantitě, a tak, jako tomu bylo do let, které byly doteď. To znamená, teď mluvím ne o jako nějakých volebních obdobích, já mluvím třeba o celém 20. století. Prostě tak, jak ta Praha, nebo i předchozích obdobích, tak, jak ta Praha prostě postupně rostla, postupně se vyvíjela, to je vlastně to, na co se teď jezdí tady sem turisti dívat, tak my bychom neměli rozhodně ustrnout, stát se nějakým skanzenem, byť já chápu, že některým turistům to přijde už teď dostatečně atraktivní, tak, jak to je. A mně se to také líbí, historické centrum, které máme, je určitě unikátní, ale přece jenom i to historické centrum, které tady máme, to není prostě nějaký snímek jedné konkrétní doby, to jsou vrstvy architektury navrstvené vlastně na sebe, někdy i vyloženě doslova se dá říct, takže to si myslím, že je ten základ, neustrnout, nějakým způsobem se dál vyvíjet, a to tím směrem, aby my jsme se tady stali v některých, nejlépe některých mnoha ohledech, místem, kam se ostatní budou jezdit dívat na to, jak se to má správně dělat. To znamená, jak se mají správně řešit problémy moderní metropole. Teď prostě tak, jak se lidé jezdí dívat do Barcelony na Smart Cities, tak jako se jezdí dívat do Estonska na digitální stát, tak jako se jezdí dívat do Finska na vzdělávání, tak takovým způsobem bych chtěl, aby se sem jezdili dívat lidi na tom, jak se má dělat to či ono. Momentálně mně přijde, že když teď třeba člověk, nebo když potřebuje, někdo hledá nějakou porodnici s nějakým lidským přístupem, tak mi přijde, že skoro musí opustit hranice Prahy a jet někam tamhle na sever. Takže přijde mi, že máme tady rezervy v tom, aby se na nás tady dívali lidé jako na tu špici. A teď myslím špici ne v rovině jenom České republiky, myslím tím skutečně, aby jsme byli na špici nejenom v tom turistickém ruchu, ale skutečně v tom řešení těch aktuálních problémů aktuálního tisíciletí i mezinárodně.
Nejsem si úplně jistý tím, jestli primátor města může ovlivnit to, jak pracují v porodnicích nebo v nemocnicích. Tam možná může. Jakým způsobem byste to jako primátor ovlivnil? Tak například bavíme se tady o nemocnici na Františku dlouhodobě. Mm-hmm. To je nemocnice, kterou aktuálně spravuje Praha 1. Spravuje tak nějak jako zvláštně. Jedna z těch možných variant je, že tu nemocnici převezme magistrát. A troufnu si tvrdit, že tam by bylo možné vybudovat nějaké centrum excelence, a nemusíme se bavit třeba o těch porodnicích zrovna, ale mohli bychom se bavit třeba o nějakém centru paliativní péče, které tady tak jako má nějaké rezervy v kapacitách. Takže já vím, že Praha nevlastní většinu těch nemocnic, které tady máme. V případě té Bulovky je to takový, že vlastní část, větší část těch nemovitostí a je tak nějak zodpovědná za ten jejich stav, který taky není zrovna optimální. Ale určitým způsobem i v tom zdravotnictví si myslím, že magistrát by neměl úplně házet ručník do ringu, byť to není rozhodně to nejprioritnější téma, které nás tady trápí. Mm-hmm. Tak to byl jeden příklad, možná kdybyste ještě doplnil jeden, co byste napsal do toho svého dopisu primátorce jako radu, třeba... Tady ten nitroblok by asi mohl zůstat, tak je ten docela dobrý, ale... Jsi tam napsal nebát se a nekrást. Nebát se těch změn, které prostě jsou nevyhnutelné, je pochopitelné, že ta změna, její realizace je obtížná z hlediska toho, že je nutné hledat nějaký konsenzus, je nutné tam hledat ty benefity, které to přinese těm jednotlivým stranám. Je to bolestné, ale myslím si, že je to nezbytné. No a nekrást. Se vracím zpátky k tomu, co jsem říkal. Škoda, čekal jsem nějaký konkrétnější příklad, ale dočkám se ho třeba od náměstka primátorky. Nebo vy jste chtěla reagovat? Ježišmarja, já se omlouvám, další fopa. Tak mně to přišlo lepší, aby teď navázal pan náměstek, ale prosím. Lenka Burgerová, Praha sobě. Tak vy se konečně zasníte. Zatím jediná, kdo se tady zasnila trochu, byla Hana Marvanová. Stagnující, stahrnoucí žena. Ale Praha sobě, Lenka Burgerová, prosím. Tak já tady nejsem kandidát na primátora, to je jen Čižinský, ale to nevadí. Vy jste chtěl nejprve, jaká Praha je. Třeba ho budete zastupovat, to nemůžete vědět. Bude být, je to možné. Tak Praha je rozhodně, bariérovější, špinavější, omšelejší a výrazně méně vstřícná, než by mohla být a než odpovídá její ekonomické síle. Praha je jeden z nejbohatších regionů Evropské unie, pohybuje se kolem 5. a 6. místa, nevím, jak je momentálně, jak je na tom, ale je to 5. nebo 6. místo. A ten servis, který poskytuje, naprosto neodpovídá jejím zdrojům a naprosto neodpovídá její pozici. A pokud bych se měla zasnít, tak Praha má být rozhodně bezpečné město, přičemž bezpečnost rozhodně neměřím počtem kamer, které jsou instalovány v ulicích. Ale pokud bychom se podívali třeba do Kodaně, tak tam je bezpečnost daná komunikací a soudržností těch komunit, které jsou schopné spolupracovat, jsou schopné pro to město něco udělat. Potom Praha rozhodně musí být městem zdravým a čistý vzduch není jenom prázdné slovo, je to otázka prachu, je to otázka, zda budeme schopni sázet stromy, které částečně nám mohou pomoci třeba bojovat s tepelným ostrovem. A tam je neskutečné množství překážek, jsou tam sítě technické infrastruktury. A ta Praha v tomto by mohla učinit skutečně velice mnoho. Domnívám se, že to nedělá tak, jak by to dělat mohla. A dále, myslím si, že takový sumář toho celého je, že Praha má být městem pro 365 dní v roce, má být městem, ze kterého nemusíme utíkat na víkend, protože má dostatek kvalitních míst na nábřeží, protože se dokáže dobře starat o svoje parky. A také proto, že dokáže nabídnout nejenom práci, práce momentálně není úplně problém, ale dokáže nabídnout také dostupné bydlení. A v tomto Praha jako není vůbec sama. Například starosta Londýna, pan Khan, jasně řekl, že v Londýně je nedostatek bydlení a je to nedostatek dostupného bydlení a není to otázka sociálního bydlení, je to otázka střední třídy, je to otázka zaměstnanců, kteří pracují pro
místní samosprávy, je to otázka zaměstnanců, kteří pracují jako hasiči, kteří pracují ve zdravotnictví. A 40, v Londýně 40% z těchto zaměstnanců nebydlí ve městě, protože si to nemohou dovolit. A tady si myslím, že je opravdu velký prostor pro Prahu. Praha určitě nemůže zastavit růst cen úplně, ale rozhodně může udělat více pro to, aby ty ceny nerostly nějakým závratným tempem. Tady si myslím, že je obrovský prostor. Praha má na svých účtech 2 až 3 miliardy korun, nevím teď úplně přesně tu částku, které jsou určené na bydlení a z této částky se v tomto volebním období čerpalo velmi málo. Takže tady vidím poměrně velký prostor. Rozumím tomu, bude to určitě ještě to druhé téma, myslím, bytová otázka, to, jakým způsobem Praha rozvíjí vlastně příležitosti k bydlení, protože to je důležité. Spousta lidí dojíždí do Prahy a nebydlí tady, pracuje tady, je jich asi 150 tisíc tuší podle statistik. Takže to je docela důležitá otázka, nebo víc ještě? Ještě víc, možná až 300, ještě 180. No, denně. Takže k tomu se určitě budeme věnovat, ale nechme dokončit toto kolo panu náměstkovi Dolínkovi, protože vy jste vlastně tady dostal nenápadně těch kolik 6 dopisů zástupci primátorky, protože paní primátorka nepřišla. Co jste si z nich vzal jako pro sebe, co se dalo asi udělat jinak, tak jak vy vidíte vy po tom, co jste tady dostal tohletu nápovědu trochu nebo vlastně zpětnou vazbu jiného typu, co jste si z toho vzal, jak vy vidíte tu Prahu a její možnosti do budoucna? 4 z 6 kolegů, kteří tady sedí u stolu, se denodenně politicky podílejí na vedení Prahy nebo městských částí, takže a jednoznačně... A začíná politická debata. Ne, právě si říct jednoznačně, jsou to lidé, kteří samozřejmě se u toho denně pohybují a beru to tak, že samozřejmě i naznačují ty oblasti, kde dál cítí ještě, že je potřeba více investovat času, peněz, energie. Já bych chtěl říct i vizi, kterou já mám o té Praze. Ta Praha je neuvěřitelně krásné město, které si oproti řadě jiných evropských měst, nejen metropolí a velkých měst, dokázalo udržet to, že zde může bydlet takřka kdokoliv a dosud si to takřka kdokoliv mohl dovolit. Ale myslím, že tyhle roky jsou ty hraniční. Buď se s Prahou něco stane a dokážeme to dál a budeme výhledově unikátní, tak jak jsme v historických památkách, v těch slozích, které tady architektonických potkáte na Vinné ulici, Vinné čtvrti, a nebo s tím nic neuděláme a v ten okamžik ta Praha se nám začne proměnit něco, co asi nikdo nechceme. Mě mrzí, že tady kolegové moc nemluvili o tom, že tady máme začíná mít velký problém mezi centrem a periferií. Tím nemyslím těch 20-25 malých městských částí, jako je Nedvězí, Újezd, nemyslím nad Lesy, ten je velký, ale ten jiný Újezd a podobně, ale máme zhruba 40% Pražáků, kteří žijí na sídlištích a to je zapomínané. Jsou takové popelky, chybí tam přirozená centra, investuje se do různých oblastí, ale zapomíná se, že tam je potřeba, by existoval nějaký život. A ku podivu i na takových městských částech, jako je Praha 6, chybí přirozená centra. My jsme se hodně, tak jak dálniční sítě dostředná do Prahy, tak jsme se naučili, že nejenom doprava, ale MHD, to ten problém měla, ta veřejná doprava i ta silniční je dostředná do centra a my jsme začali mít i kulturu dostřednou do centra a všechno máme posledních 20 let dostředného. Ale my to musíme trošku ostředné, my musíme vybudovat rovnocennost mezi úplným centrem Prahy a ne periferií názorovou, periferií myšleno finanční, ale mezi těmi, kdo žijí v tom širším prstenci a to je podle mě velkým úkolem Prahy. Praha samozřejmě je velmi macešská ke svým univerzitám, stejně jako ke svým nemocnicím. To, že nám nepatří, neznamená, že si nemůžeme dovolit třeba v Tomárově nemocnici, kde chtějí stavět novou porodnici, aby Praha se přihlásila k tomu, že když stát zaplatí budovu, my zaplatíme vybavení. To Praha je velmi bohaté město. Jsou to konkrétní projekty, které se podle mě nedají rozkrást, jak tady naznačuje kolega, že za vším hledejme korupci, ale jsou to projekty, které dárem můžeme dát nemocnici a doufejme, že vybaví nejlépe tu porodnici. Abych si naopak myslel, že pražské porodnici patří mezi špičku v České republice. Já jsem na to poměrně hrdý, třeba Podolí, které se tedy bývalý primátor Svoboda pokusil mít jako pražské, aby měl vliv, tak myslím si, že odvádí skvělou práci s nějakou jiné porodnice. Ale to je další výzva pro Prahu. Praha vždycky byla. Když se podíváme, ať to bylo v době divokého husitství, i později se vždycky snažila se svým univerzitami být partnerem. To se v posledních 20 letech v minulosti ztratilo. Teď jsme se to snažili dohánět poslední 3 roky, zapojovat se do projektu, jako je kampus v Dejvicích, kde univerzity, seminář a všichni se propojují s knihovnou dohromady, aby jsme tam nějaké zázemí aspoň pomohli udělat nějakou infrastrukturu. Určitě jsme maceští byli v minulosti vůči
té největší univerzitě, Univerzitě Karlově a řadě dalším věcem. Trošku to napravujeme, směňujeme s nimi majetky, dáváme jim k dispozici budovy, chceme jim dát třeba směnu za jinou budovu pedagogickou fakultu, aby mohli opravit, ale pořád jsou tam rezervy. Takže Praha je pro mě, není to kurtizána, je to pro mě nádherná žena, která ale potřebuje občas pomoci a musí si někdo, a to vedení si musí uvědomit, že prostě když jí nepomůžeme, tak nám bude šednout, bude nám upadat, ale musíme vědět, že ti Pražáci nežijí jenom v centru, ti žijí po celé Praze. A ještě k centru mám jednu věc, tady je potřeba, aby jsme si přehodnotili v myslích. V prvé řadě na Praze 1, 2, 3 se má žít a v druhé řadě zde mají být turisté. A dokud se to mentálně nezlomí a budeme pořád hledat jenom tu lacinou turistickou vstřícnost, která je na místě, tak nám ti lidé budou utíkat. A nebudou nám mít kam utíkat, protože o tom se asi dostaneme v druhé části diskuze, nebo mít kde by adekvátně mohli žít. A tak to je také problém, který tady cítím, ale myslím, že není potřeba tolik nových nápadů a energie na to, aby jsme to mohli zvrátit. Teď jsme něco stabilizovali, ty 4 roky nebyly krásné. Bylo to o hodně bolesti. Paní Barvanová řekla 4 roky stagnace. Já nemyslím, že to byla stagnace, bylo to hrozně moc drobností. To máte jako když proběhnete, když se, a to nezní pateticky, ale když se princ proběhl k té šípkové růžence, tak on přišel odřený všude a my jsme prošli tím křovím, museli jsme lepit ty náplasti všude na to, kde ta Praha krvácela a teď je před námi to, aby to nové vedení Prahy, které přijde, opravdu tu Prahu uchopilo a pohlo s tím dál. Na vaši... Chtěl jste zasnění? Ne, já jsem zasněně si díval na vaše ruce, že jsou bez jizev, ale... Když se podíváte, to nejsou, tady najdete na té ruce. Sekal jste. Máte je tam. Sekal jste. Já myslím, že to je, pojďme teď rozvinout trochu tu debatu, zůstaňme ještě u toho chvíli, než se dostaneme k tomu bydlení. To je velmi zajímavá otázka, co jste říkal, 40% Pražanů bydlí na sídlišti, je to vlastně zase konflikt centra periférie. Já třeba bydlím na Praze 6 a necítím se jako na periférii, protože jste mi tam postavili metro a já za těch 13 minut jsem na Václaváku, takže jo, jako a muž do přírody, jsem jako mi na periférii a zároveň jsem v centru toho kulturního dění, takže v tomto smyslu to funguje velmi dobře. Ale pojďme zůstat u toho, co tady několikrát už padlo. Turismus, vy jste mluvil o tom, ano, jsme rádi za turisty, ale zase ne tolik. Co tedy udělat to nějak regulovat, nejsme jediné město, které se s tím potýká. Jsou města, která možná jsou daleko, jakoby teď už ve snaze zabrzdit ten příliv turistů, to, aby se vlastně z těch center města nestávaly cirkusy, turistické zábavní centra, tak jsou vlastně agresivnější, jako třeba Barcelona, další španělská města. Tak šli byste stejnou cestou nějaké regulace toho turistického ruchu, nebo jak tohle to vyřešit, protože všichni to známe, přejdeme z Václavského náměstí přes Staromák, třeba k Rudolfinu a je to trochu peklo občas. Tak kdo začne? Paní Burgerová, Praha sobě. Všichni se dostanou ke slovu, teď už to budou hlídat. Já myslím, že to je rozhodně kombinace, protože my můžeme regulovat třeba Airbnb, ostatně velká evropská města už to dělají tam, kde to začalo být problém dříve. A potom myslím si, že ale tam je velmi podstatný moment. My musíme aktivně nabízet nejenom ty nejprofláknutější procházky po Praze, ale zajímavá místa, která jsou v širším centru města, anebo dokonce vůbec s tím širším centrem města ani nejsou v kontaktu. Já mám takový pěkný příklad, to je Kodaň. Kodaň má Copenhagen Card a v rámci té Copenhagen Card můžete navštívit muzea a některá ta muzea jsou třeba 20 minut vlakem od Kodaně. A tím, že v rámci té karty už máte všechna muzea zadarmo, tak oni tím motivují své návštěvníky, aby nezůstávali jenom v rádiusu nejbližšího centra, ale šli dál. A také jim představují nejenom Kodaň, ale představují jim Dánsko. A myslím si, že tohle je cesta, kterou Praha by se rozhodně ubírat měla. A myslím si, že v tuto chvíli to ještě příliš intenzivně nečiní. A jak tady byla zmíněna sídliště, periferie, neperiferie, zaznělo tady, že na sídlištích příliš jako kultury není, nebo že tam ty akce nejsou. Já si myslím, že to nemůžeme takhle vůbec paušalizovat. Existuje Černý most, kde je celá řada kulturních akcí, kde je velice aktivní komunita, kde ti lidé jako dělají nesmírně mnoho pro sebe, pro své sousedy. Takže rozhodně bych neřekla, že na sídlištích se nic neděje. Pan Medovský, už nervózní, chtěl něco říct. Děkuji za slovo. Já jenom chci krátce navázat, co můžeme udělat pro turisty, aby se tady cítili lépe. On samozřejmě to souvisí s tou otázkou, že primárně musíme také myslet na to, aby se v Praze cítili všichni dobře. Jak rezidenti, tak turisté. Ale jak jsem tady zmínil na začátku, to, že turista jako první řeší, jestli
ten taxík bude předražený nebo nebude a poté někde jako vymění velmi nevýhodně peníze. Jsou věci, které jsme se snažili třeba na úrovni Prahy řešit a zjistili jsme, že to... Není to už trošku stereotyp, který už neplatí? Protože oni jsou informovaní, ty turisti. No, to byste se divil, kolik turistů je neinformovaných a zeptejte se kolegy Rubeše, který má ty směnárny obšlápnuté. Já jsem to taky v rámci výboru řešil, že je tu několik směnáren. Některé ještě musíme dokonce jako jim ty smlouvy změnit, některé jsou dokonce v prostorách, které spadají pod magistrát, už jsou jenom tři, ubývá to, ale bojujeme s nimi. Ale ten turista prostě ne, všichni turisti jsou schopní se zorientovat v tom prostoru. To je jako ne každý občan České republiky je schopen volit tak, jak si představuju třeba já. Prostě to je realita. A tady jsme zjistili, že vlastně to musí dělat poslanecká sněmovna. Byla aktivita v tom dát nějaký minimum maximum na ten směnářský kurz, to bohužel padlo. Což mě netěší, protože s ním budeme stále bojovat. A jsou také ty drobné věci, které vlastně jako vytváří v těch turistech nejistotu v tom, jestli tam Praha je skutečně to metropolí. Vedle toho jsme třeba řešili problém s roličkáři, kteří ještě využívají toho, že člověk se není jistý toho kurzu, ale jsou to zase jako minority vůči tomu, co je velký problém, což je třeba drobné krádeže peněženek. To je velký problém, policie s tím pracuje, ale když se na to podíváte z pohledu statistik, tak ta Praha je jako velmi, velmi bezpečná. Ale důležitá věc, kterou tady naznačila kolegyně Lenka Burgerová, my možná v tom prvním bloku jsme se bavili nebo se bavíme o tom jako o vznosných ideích, ale když jsme já třeba nastoupil, tak já jsem nějaké velké představy a pak jsme udělali pár setkání s občany a lidé nechtějí jako velké rekonstrukce jejich ulice, které budou za 15 let. Oni chtěli opravit přechod před jejich barákem a chtěli, aby tam nebyla louže. A když se na to podíváte z pohledu turisty, tak on chce, aby to město bylo uklizené. Praha 1 se uklízí jako velmi aktivně, ale je to spousta městských částí, kam ten turista dorazí a pak je to opravdu také omšelé, trošku špinavé a je pravda, že ty rezervy jsou, všechny organizace můžou trošku se k tomu přidat a podívat se, jestli třeba ten úklid nedelegovat třeba na městské části, že městské části velmi dobře ví, kde jsou ty problémy a v tom má kolegyně pravdu, já s tím souhlasím, že potřeba skutečně tu Prahu vyčistit, myslím tím jako tím úklidem těch ulic, protože každý večer projíždí úklidové auto pražských služeb, které uklízí silnice první třídy, ale už neuklízí třeba refíže. A když se podíváte do těch refíží u tramvajových zastávek, tak tam je vlastně hromada takového písku. Jsou to věci, které vlastně můžou vypadat banálně, ale já také, když jsem v nějakém zahraničním městě, tak si vlastně všímám toho, že Řím je v hrozném bordelu. A vidím, že Amsterdam vedle toho je velmi uklizený, že jsem tam třeba žil. Jsem chtěl říct 7 ráno v Paříži, teda to není taky moc. Tam jsem nežil. Takže krásné. Jenom dodám, že aby jsme nezůstávali jenom u toho, že turista má představu o té Praze pouze skrze ty památky, ale také skrze ty nejbanálnější věci. A na to je obyčejnou také potřeba každodennost. Přesně tak. Já dám ještě slovo paní Marvanové, než dám slovo panu Dolinkovi, potom dám slovo paní Somilové, pak dám slovo panu Richterovi a pak se takhle budeme točit. Tak pojďte rychle. Zkuste, nemáme za stolik času. Já jsem se tolik nevkládala do debaty, takže řekla bych názor, jak posílit tom dobrém slova smyslu turismus, ale zároveň, aby to nenarušilo ten běžný život lidí. Souhlasím s tím, co tady už zaznělo, že je třeba, aby Praha intenzivně podporovala i rozvoj jiných míst v rámci Prahy, třeba i na okraji, aby vznikla atraktivní místa, kam ti turisté taky pojedou. Jako uvedu příklad, existuje slovanská epopej a doposud Praha nevymyslela... V Japonsku zatím ještě, ne? Už se vrátila do Brna. A doposud Praha nepodpořila to, aby tady někde byla umístěna. Existují různé nápady, kde by mohla být umístěna, třeba na kraji Prahy, v souvislosti s tím by tam řada turistů jela. Pokud ti turisté sem přijedou a mají k dispozici jenom vlastně ty památky v centru, tak se nedivme, že v tom centru se kumulují a že potom samozřejmě to může obtěžovat zase obyvatele Prahy 1, Prahy 2 a my nechceme, aby se Praha vylidňovala od těch přirozených obyvatel. Chceme podporovat, aby ti starousedlíci tam zůstali a přesto, že tam jsou i turisté, tak se tam cítili příjemně a musí se najít jako dobrý mix a ne tím, že ale teda budeme to turistům zakazovat, to přece nejde. Musíme být rádi, že sem turisté jezdí, ale že jim nabízíme i jiné cíle, tak jako je to v těch světových metropolích, aby se nesoustředovali jenom na té malé ploše toho centra. A v tom centru myslím, že velikou ostudu nám dělají ty různé obchůdky s matrioškami a podobně. Já jsem to ještě
po roce 89 chápala nějakou dobu, ale teď, když to tam vidíme, jak to vypadá, navíc je to neskutečně předražené, takže vlastně turistům se to nabízí za ceny, běžné zboží, voda, další základní potřeby, a to je ostuda toho města, takže to si myslím, že by se také mělo řešit. Mně přijde ostuda Muzeum erotických pomůcek v centru, ale mohl bych pana Dolínka... O erotických pomůckách a jeho muzeu se bavit nebudeme, ale co Bertramka, to by přece, já jsem se bavil s jedním známým z Německa a on vlastně byl velmi překvapen, že tady máme takhle jako významnou mozartovskou památku a vůbec se ní nestaráme, tak co bude s Bertramkou? Já vím, že to jako, je to složitý příběh, ale je tohle přece jedna, jako řekněme, z nejjednodušších cest objevovat znovu a znovu, jako obnovovat ty památky, po kterých přirozeně ty turisté jdou. A nejsou úplně v centru. Tak ono logicky, tady v minulosti byl nějaký koncept, který byl hrozně jednoduchý. Ten koncept byl, že nastoupíte na Královskou cestu u obecního domu a skončíte na Pražském hradě a okolo se pár ulic na to tak nějak připraví a tím to končí. A ten stereotyp, který se rozběhl, a Praha bohužel za začátku to nevzala za správný konec, a Praha se stala místem na jednu návštěvu, a tuším, že průměr je 2,5 až 3 dny nebo 3 noci maximálně, to ještě se štěstím 2 noci, a tak se hrozně špatně rozbíjí. A samozřejmě kolega Wolf v radě města pracuje na kartě turistické pražské, která je interaktivní, aby to nebyla ta stará, zastaralá, která je soukromá, která je pro Prahu používaná, a právě používání nových technologií, samozřejmě inteligentní karty turisty, provázání s integrovaným dopravním systémem veřejné dopravy, to všechno může během roku dvou vést k tomu, že skutečně dostaneme ty lidi i na jiná místa. Já si myslím, že určitě takový Karlštejn konopiště by měl být součástí nějaké pražské karty, tak aby ta Praha byla zajímavější, vyzval k té druhé návštěvě. V Praze spousta lidí už poprvé bylo, ale potřebujeme říct, proč mají přijít po druhé. Já si myslím, že i to, co a tady budu obhajovat trošku sen několika primátorů posledních, že vznikne tady moderní galerie, která nabídne jiné umění než jenom to, co dosud máme, tak je určitě na místě. Supluje to teď DOX, supluje to Holešovice jako celé, některé další místa v Praze, ale potřeba, aby samozřejmě to mělo vyšší podporu státu, města. To všechno tady je na místě. Ale já vždycky říkám, pojďme se podívat, jak by se tam dobře žilo člověku, Pražákovi, a potom se tam asi bude líbit turistovi. Já vidím několik základních problémů, a když je vyřešíme pro toho Pražáka v centru, tak ten turista to jenom přivítá. Je to určitě basking, a nemyslím basking, takže by neměl být, ale ta forma, co se dovolí, aby bylo. Jakýsi kelčtí instrumentalisté, kteří dělají neuvěřitelný hluk, kdekoliv se postaví, to asi už není to umění, o kterém se bavíme. Ale zase jiný basking podpořit a musíme se fakt nebát toho a říct si, co ještě ano, co ne. Určitě je to rušení nočního klidu. I ti turisté tady potom přespávají a chtějí večer se projít tou romantickou Prahou. Možná i na romantickou Bertramku by někdo zašel, ale s některými těmi věcmi, co kolem 10. večer vidíte kolem Nového Smíchova, je to příšerné a asi tam nechce turista jít mezi bezdomovci, mezi feťáky a podobně. A je to problém, který městská policie musí umět, ale hlavně terénní pracovníci a další za vyššího rozpočtu řešit. Určitě jsou to všeobjímající neony, nejenom matriošky, ale jsou to ty vietnamské nebo jakékoliv jiné, ať nejsem vůči jednomu provozovateli, ale ty obchody, které prodávají alkohol v jednu ráno, ty non-stopy, to nemůže tady už být v centru. A poslední věc je vůbec otvírací doba jako taková. Ano. Jak u prodeje alkoholu, tak u některých provozoven. A když vyřešíme tyto věci, a to může myslím, všechno že i ti udělat primátor? Všechno to může ne, nemůže to dělat primátor. Musí to dělat jak městské části, tak legislativa, směnárny a další věci, tak samozřejmě město. A je potřeba, aby se našla politická shoda. Tady nemohou žít městské části a primátor a jeho rada. Tady musí žít to v jednom celku. A to tady chybí. A až se tady bude dobře žít, tak i ti turisté určitě budou spokojnější z návštěvy. Já bych teď přeskočil pořadí, předřadil paní Semelové pana Richtera, protože za prvý dlouho nemluvil a za druhé teď se to nabízí. Ta spolupráce městských částí, tak proč to teda nefunguje, nebo se neumíte domluvit? Nebo... Teď je to jedno město, tak byste se o něj měli nějak společně starat. Tak... No tak já si myslím, nefunguje, že... Nebo funguje? No, že by pan náměstek si stěžoval, ne na vás konkrétně. Ale... No tak to nevím, jestli se stěžoval konkrétně na mě, já myslím, že my speciálně jsme se pokoušeli udělat například ty tunelbusy, takže my se snažíme vymýšlet ty netradiční věci, bohužel to naráží na nějaké i
normované věci a třeba tento projekt se nám zatím nepodařilo spustit, ale třeba k tomu někdy v budoucnu dojde. Takže spolupráce s magistrátem v některých oblastech je dobrá, je to vždy velmi o lidech a o tématech, kde se dá spolupracovat a kde nedá. Místy je to tristní a někdy je to opravdu děsivé. Ano, to byl takový oslý můstek, ale vrátíme se k té otázce, co udělat s turisty nebo tak, vyvážit. Takže já bych ještě na tu Bertramku, protože to je na Praze 5, takže Bertramka má smůlu na svého správce v tuto chvíli a probíhají jednání, ať už městská část, nebo kdo už by byl ten kupující, to je asi v tuhle tu chvíli, určitě i Praha by se k tomu přihlásila, jsem o tom přesvědčen, že určitě ano, ale musí být vůle na té druhé straně a to bohužel není. Takže ta jednání se vedou, bohužel vedou se už strašně dlouho, ale nejsou korunovaná úspěchem. Ten důvod získat pod kontrolu tu nemovitost je ten, že to, co říkáte, ta nemovitost bohužel nežije prakticky vůbec. Tam se dostanete přes padlý plot. Vůbec není to nijak hlídáno a jsem rád, že ještě zaplať pánu v tom stavu, v kterém je. Takže absolutně souhlasím. Bylo by potřeba, aby správce nějakým způsobem konstruktivně přistoupil k těm jednáním. Ale jsou dvě ještě témata o tom turismu, už tady bylo řečeno strašně moc, ale jsou dva typy turismu, které nejsou úplně tak důležitý, ale měli bychom o nich promluvit taky. Já mám nějaký štěstí tady v opravdu. No, ale teď mluví TOP 09, takže zkuste volat o tom třeba. A konkrétně mluvím tedy o kongresové turistice. Myslím si, že to je téma, který je hrozně zajímavý a to z toho důvodu, že to propojuje s tou vzdělaností. Myslím si, že Praha je centrem dlouhodobě vzdělanosti a myslím si, že kongresová turistika podtrhne a podtrhuje ten význam. Myslím si, že to je oblast, kde jsou rezervy a kde se dá pomoct. Jinak souhlasím s tím, že u té běžné turistiky je to otázka, jestli ještě podporovat, kde je ta hranice, do kdy ještě. A ale jak tedy konkrétně může Praha pomoct v podpoře kongresové turistiky? Kongresová centra. Například by bylo prima, kdyby se podařilo kongresové centrum konkrétně zásadním způsobem modernizovat a udělat to modernější tak, aby odpovídalo potřebám dnešní kongresové turistiky. A další teda turistická oblast, to je zážitková turistika, do té já řadím například jako závody. Já jsem takový celoživotní sportovec, takže já jsem procestoval řadu měst po světě s jedním jediným účelem, že jsem účastnil buď to nějakého maratonu nebo nějakého Ironmana. A je to skutečně velká skupina lidí, která s podobnými zájmy cestuje a tady v Praze je jeden z největších závodů, to mezinárodní maraton pražský a myslím si, že to je taky téma, které teda je potřeba říct a že je to něco, čím na co Praha by mohla být pyšná a musím říct, že v oblasti speciálně tady těchto zážitkových věcí, tak se Praha snaží, ale rezervy tam také určitě jsou. Jeden z takových největších projektů zážitkové turistiky v poslední době, kterého si mohli všichni všimnout, je Koraptur. To je vlastně taky určitý druh zážitku, ale asi tímhle směrem bychom nechtěli jít, ale tak paní Semelová konečně tady neměla radost, asi příznivce. Dělám radost, už budu mluvit. Tak pojďte taky, co vy byste jako primátorka nebo tak, kdybyste mohla mít vliv na to řízení města, nějaký zásadnější, jak byste se potýkala s tím ohromným množstvím turistů, s tím, co se děje ve městě, co se dá udělat pro to, aby se to tak říkajíc odšpuntovalo, změnilo, tak nějak, aby se nám všem žilo tady dobře. Tak já si myslím, že zastupitelstvo hlavního města Prahy jako takové může udělat dost, protože nakonec máme i legislativní možnosti. Praha může předkládat i návrhy zákonů, které můžou ovlivnit ty věci, o kterých mluvíme. A myslím si, že ta spolupráce, o které tady byla řeč, městská část, hlavní město Praha, ale také stát, by měla fungovat právě i v zájmu toho, že Praha je metropole a není to záležitost jenom pražského zastupitelstva. Můžu jmenovat dopravu, vnější dopravní okruh, metro, výstavbu metra. To není jenom pro obyvatele Prahy, ale pro ty tisíce a tisíce návštěvníků, kteří do metropole přijíždějí. To samé se týká i těch průvodců, když jsem tady mluvila o té kvalitě, nekvalitě. A tady je to otázka zákona také a to by mohla Praha předložit takový zákon určitě také.
Pokud jde o centrum, já si myslím, že, a tady narážím na kolegu z pirátské strany, z Pirátů, že není možné... Jmenuje se Zdeněk Hřib. Ano, na Zdeňka Hřiba narážím. Není možné zakonzervovat pochopitelně i to centrum Prahy, ale je potřeba skutečně i hlídat nejenom pro turisty, ale pro nás, pro všechny, kteří tady žijeme, aby se tady to historické dědictví nějakým způsobem uchovalo. Mám na mysli třeba, když se jednalo kolem Marshmallownu, když se jedná kolem zastavení každého místečka na konci revoluční třeba, ale týká se to i těch sídlišť, kde jsou zelené velké prostory, ale zastavují se a developeři teď na tato místa mají velkou chuť. Pochopitelně s turismem souvisí i to, a také to tady už zaznělo, jak se vypořádat s tím, co jak na ně působí. Jsou tady ty stánky, o kterých jste mluvili, ale my tady máme třeba nádherné trhy vánoční, které jsou vyhodnocovány na nejlepším místě, ale když se podíváte potom, kolik u stánku zaplatí nejenom turisté, ale i občané Prahy za občerstvení, tak je to, pochopitelně to působí také. Stejně tak, jako se prohánějí v centru Prahy ty, jak se jmenují, koloběžky na motorek, jo, a ohražují. Ne, to nejsou segve, teď jsou to ty koloběžky. A ohrožují vlastně v tom, no ano. A ohrožují tam, kde jsou ty davy těch turistů a lidí, kteří mezi nimi procházejí, tak také. Jinak, paní Sabalová, jenom stručně, no, já vás teď přeruším. Co můžete udělat, protože zakázat nebo regulovat, nebo co se teda pro to dá udělat? Vzít ty stánky, dát je jiným, vymyslet nějakou strukturu z těch stánků jinou, nebo co? Ne, tak jako je to určitě o jednání, o nastavení nějakých pravidel, nějaké do jisté míry i regulace, a nejenom u těch stánků, ale i u těch koloběžek například, ale také u Airbnb, protože tady v Praze se typuje, že je takových 20 000 bytů, které jsou v tom takzvaném sdíleném bydlení, ono je to spíš velký podnikatelský záměr, kdy tady je potřeba také nastavit určitá pravidla, a to se zase týká i těch turistů. Tak a jinak poslední poznámku. Ano. Kongresová turistika, tu může určitě Praha podpořit. Nakonec dáváme dotace, dáváme granty do různých, do kongresové turistiky, do různých záležitostí, které přilákají návštěvníky ze zahraničí. Jsou tady, mohou si prohlížet Prahu, a jsou to ti turisté, o které nám určitě jde. Tak konečně pan Zdeněk Hřib se dostane taky ke slovu. Vy jste vlastně na to narazil jako první, tak co udělat v centru tak, aby se turisté a místní rezidenti nějak vzájemně dobře prolínali, všem tam bylo dobře? Rozumím. No, tady zazněla strašná spousta témat. Tak to vždycky bývá. No, tak snažíme se zužovat. Já to zkusím nějak vzít ještě po pořadě. Jenom. Buďte vzorem a zužte to na konkrétní opatření. Tak jste chtěl původně tu vizi, tak jste dostal tu vizi. Tak si chceme tak být nějak konkrétní. Tak zužujeme. No podívejte, já mám za to, že tak, jak tady bylo řečeno, je určitě možné se chovat s úctou k těm hodnotám našich předků. Možná nemusíme chodit tak daleko, že budeme řešit zastavování proluk, stačí třeba opravovat ty mosty, co jsme zdědili. Tím myslím, že by se spousta věcí vyřešila, tak jak to chtělo zastupitelstvo, a jak řekl Klocknerův ústav, že to opravit lze, tak možná tím je možné začít. Co se týče toho, jakým způsobem tu Prahu vidí turisté a toho turismu, já si myslím, že bychom se určitě měli zaměřovat na ten turismus, ale trošku v jiném smyslu. Já myslím, že bychom měli směřovat k tomu, aby ta Praha byla skutečně městem, ve kterém můžeme žít těch 365 dnů v roce, jak tady zaznělo, a to tak, že nabídneme nějaké atraktivní možnosti využití toho volného času přímo tady v Praze, to znamená na takových místech, kam se dá dojet MHD. Já jsem třeba byl před, a to už je hodně let, v Taipei, tam mají, nebo měli tenkrát, on už to je fakt nějaký pátek, na každé stanici toho metra měli brožurku, jako
co lze zažít z MHD v podstatě. A byly to turistické místa, jako hotspoty, kam bylo možné se dopravit tou jejich MHD. A byla to jako pestrá paleta těch atrakcí od historických záležitostí až po nějaké moderní záležitosti, architekturu, volnočasové vyžití, muzea a tak podobně. Já tady, když se podívám na web dopravního podniku města Prahy, na jehož chod má primátor vliv, teda když vy se to snažíte začít s tím, jako co primátor. Konečně tady, konkrétní tak, tak si tady jako přečtu, co nám tady nabízí za využití naše MHD. Tak máme tady Muzeum MHD, to je pěkný. Nostalgie DPP 2018, historická souprava metra, nostalgická linka číslo 23, historická linka číslo 41. Mně tady přijde prostě, že my tady možná až trošku zbytečně žijeme prostě v té minulosti. Je potřeba se pohnout kupředu. Nemluvím o tom, že máme jako vybetonovat tady historické centrum, jo, to určitě ne, ale my troufnu si tvrdit, že můžeme rozvíjet i ten turismus, a to i jako turismus vnitřní v těch okrajovějších částech města. A já třeba pokud chcete něco konkrétního, tady jsou třeba, je tady Pražská zoo, ta je super, ale možná je to zbytečné na jako takovou běžnou návštěvu, je prostě návštěva na celý den, tak možná třeba nějaký zookoutek pro mladší rodiny, my to máme na Praze 11, já bydlím na Jižním městě, tam máme městská policie, to spravuje, teď to trošičku jakoby degradovalo, ale myslím si, že takový zookoutek, podobně v Chuchli, nějaký takový si myslím, že u každého jako většího sídliště by třeba nebyl od věci. Jo? A myslím si, že by to dost pomohlo tomu volnočasovému vyžití. Na té Praze 11 to je opravdu místo, kam se ti lidé rádi chodí podívat. Oni tam mají totiž i, ta městská policie tam má to ustájení těch koní, kterými potom jezdí na ty akce, když se třeba někde hraje fotbal a podobně. Takže to je třeba nějaké konkrétní opatření. Potom tady zazněla ta komunikace s těmi městskými částmi, to si myslím, že je taky takové hezké téma. A to proto, protože nám se tady rozmohl takový nešvar, že to pražské magistrátní zastupitelstvo se postupně stalo takovým sněmem těch městských částí, což je kontraproduktivní, a to zcela zásadně. Protože ti zastupitelé magistrátu jsou tam od toho, aby zastupovali zájem celé Prahy. V momentě, kdy tam sedí, co by třeba starosta nějaké městské části, tak zcela logicky si tam přihřívají polivčičku primárně své městské části, to je naprosto logické, nicméně je to nežádoucí. My například jako Piráti jdeme v tomhle případě příkladem tak, že jsme si schválili volební kodex, který říká, že v momentě, když nějaký člověk je na kandidáce městské části magistrátu a získal by uvolněnou funkci v jednom z těch orgánů, tak se vzdá toho mandátu neuvolněného v té druhé funkci, což mi přijde logické, protože tím se bráníme tomu, aby vznikala ta kumulace těch funkcí, která je jednoznačně velice, velice škodlivá a vede to i k té částečné stagnaci té Prahy. Je to jeden z těch faktorů. Určitě zajímavé téma, možná k tomu turismu, nechce ještě někdo říct něco, ano, tak to jsem čekal, Lenka Burgerová. A pojďme stručně, protože velmi čas stručně, fakt běží. Protože já jsem vlastně slyšel takové, jsou to stejně jako pořád obecnější úvahy, ale jako není nějaký příklad jiného města velkého, podobně velkého, kde se to řeší dobře a nějak to funguje? Jako, jakou cestou vyrazit? Tak když už se Barcelona bouří proti turistům a tak... Praha má vyhlášky. Praha celou řadu těch věcí, které tady jsme slyšeli, tak může regulovat. Praha může regulovat vizuální smog, pokud bude chtít. Jo, to skutečně to město může udělat. To, že se na to nenašla shoda na magistrátním zastupitelstvu, to je druhá věc. Třeba se v následujícím volebním období najde. A ty vyhlášky můžou zahrnout skutečně celou řadu věcí. A ten vizuální smog, nebo to, co tady bylo nazváno blikající reklamou, to je jenom jeden příklad. To Praha může udělat bez problému, pokud se na tom zastupitelé shodnou. Tam není žádná potíž. Pak se tady, já ještě mám jeden možná příklad. Existuje vnitroměstská železnice v Praze, respektive železnice, která nebyla původně zamýšlená jako, že by spojovala části Prahy, ale prokázala svoji velkou funkci o povodních. A od té doby se zase možná jsme na ní pozapomněli, občas se stane, že ty tratě
Občas se stane, že ty tratě... Že padají mosty. No, že padají mosty. Ne, že spíš tam ne. Tam ne. Spíš se stane, že ty tratě, nad nimi visí otazník, jestli náhodou je nezrušit. Hmm. To je třeba taky jedna vrstva, jo, která může být zajímavá. Já nevím, jestli jste někdy zkoušeli tu železnicí po Praze cestovat. Je to velká zábava. Naposledy právě za těch povodní. Takže... A Praha má, to tady taky zaznělo, Praha má zákonodárnou iniciativu, takže pokud Praze nevyhovují některé zákony, nebo pokud Praha nemůže řešit něco vyhláškou, nebo nemůže to vyřešit zastupitelstvo, nemůže to vyřešit primátor, no tak já si teda nepamatuju, že by Praha využila svoji zákonodárnou iniciativu. Nepamatuju si... Pan Dolínek, jo, chtěl, jako, která by směřovala... Tak zkuste, pane Dolínku, zareagovat. Tak například to byla prostituce, to bohužel sněmovna neprojednala. Dneska Rada města Prahy schválila zákonodárnou iniciativu pro černové zastupitelstvo ve věci úpravy právě toho, jak a co musí splňovat ti, kdo chtějí provádět turisty po Praze. Mm-hmm. Českočině to, co když slyšíte na ulici, to je úplně neuvěřitelné. Ten člověk určitě neumí česky, který provádí, což není až taková vada, ale ani neví, co to ta Praha je, ale vypráví barvitě všem, které jsem dovezl. Já bych chtěl zareagovat. Před 4 lety železnice v rámci Prahy a Střední Čech přepravila mezi 80 až 90 tisíc lidmi denně. Teď je to přes 130 tisíc lidí denně. My už nemáme kam dávat další vlaky, protože se Židovce nám nepouští kapacitu, my chceme další koleje, my budujeme nádraží, máme objednáno další nástupiště na Vršovickém nádraží, Jahodnici, zastávku, otevřeli jsme Běchovice střed, když to řekl takto velkolepě, chceme na Černém mostě, respektive na Rajské zahradě zastávku železnice, máme plán na víc než 20 zastávek, které nám musí stát udělat, stát je pomalejší než naše potřeby města, my už kapacitně nemáme, jak dávat další vlaky, doklad, abychom chtěli posílat vlaky každých 15-10 minut, je to jedno kolik a musí udělat stát. To znamená, ta železnice se dostala v tuto chvíli. Já vím, že z Prahy 7 to není vidět, z Prahy 7 vidíte jiné problémy, ale celopražsky, když by se dívala opravdu pořádně na tu dopravu, ta železnice se na úrovni Prahy dostala jako čtvrtá atrakce veřejné dopravy. Je to na úrovni tramvaje, metra, autobusu, železnice už plní stejnou funkci a integrovali jsme i rychlíky, které jedou ze Středních Čech do Prahy a další posílení spojů, to znamená, za méně peněz se dostanou i Středočeši sem. A naopak Pražáci o víkendu nebo na víkend do Středních Čech, je to opravdu na tom hrozně moc práce. A to odpracoval jako města Ropy, to tady bych chtěl říct, když se podíváte na zprávy třeba Ropidu, pravidelně vychází jak MHD do jedna bazén a je tam x typů po Praze, který autobus, tramvaj, kam vás doveze, na jaký biotop, jak se dostanete do Radotína, na Džbán a podobně. To znamená opravdu, jenom je potřeba se podívat, co zde je. A samozřejmě v tom množství těch dat, a to je tady podle mě trošku problém Prahy. My jsme otevřeli velké množství různých platform, různých, ne smart projektů, to není smart, to je prostě jenom takový smog informativní a je potřeba to sjednotit na jedno místo, aby ten Pražan nemusel brouzdat přes 40 webů, ale zlepšilo se to, aby na jednom webu se jednoduše někam dostal a aby když jsme u těch turistů zpětně, ten turista se snadno v různých jazykových mutacích k tomu dostal. Ano, a samozřejmě to ta Praha ještě nezvládla. Tady slovo paní Marvanové, ještě. Jestli můžu reagovat, protože to bylo. Pojďte jenom, ale velmi stručně. Já jsem ani neměla na mysli ty trati, které přímo vedou a pokračují do Středočeského kraje, ale existují ještě jiné tratě, které v podstatě končí třeba na zastávkách tramvají. A ty si myslím, že taky můžeme podpořit. To nejsou jenom trati, které vedou dál do Středních Čech. A dobře, prosím. Velmi stručně ještě jednu konkrétní věc. Zazněla tady kongresová turistika. My musíme nabízet specifická místa a jedno krásné specifické místo, které by kongresové turistice nesmírně slušilo, a to je oprava vyhořelého křídla průmyslového paláce. Tam si myslím, že by kongresy byly jedna báze. Paní Marvanová, stručně. Já jsem chtěla reagovat, že mě překvapuje pan Dulínek, on má tu moc. A proč to teda všechno neudělal, to, co říká, to je skvělé. Ještě bych přidala jedno téma, které by pomohlo i turistům, návštěvníkům kongresové turistice, kdyby byla konečně přímé spojení nejlépe teda kolejovou dopravou, železnicí z letiště na hlavní nádraží. Není to. A tady bych se přidala k tomu, že Praha vůbec nevyužívá jak zákonodárnou iniciativu. To znamená, ona si nemusí jenom stěžovat na to, že jsou předpisy, zákony, které jí něco nedovolí. Ona může přímo to iniciovat. A
zároveň nevyužívá. A to dokonce přesto, že byla jaksi obdobná vláda, to znamená, nebyl problém asi s komunikací, nevyužívá třeba spolupráce s ministerstvem dopravy, s ředitelstvím silnic a dálnic, s Českými dráhami, protože samozřejmě je spousta věcí, které musí vzniknout v kooperaci. Nevím, proč nebyla. A poslední reakci, kterou jsem chtěla, co říkal pan Zdeněk Hřib, já souhlasím s tím, že kumulace funkcí určitě není dobrá, protože pak ten člověk nedělá nic pořádně. A všechno tak jako napůl. Na druhou stranu, asi ono to vzniklo tím, že když Praha je složena z městských částí a ty městské části to chtějí taky ovlivňovat, nebo ti starostové, místostarostové, tak vlastně logicky se vyvinulo, že to ovlivňují v tom zastupitelstvu hlavního města Prahy. Bylo by to ale řešitelné tím, že by Praha opravdu jako komunikovala, kooperovala s těmi městskými částmi. Posledně jsem viděla na zastupitelstvu debatu a divila jsem se, nejde o to, kdo to předkládal, proč se předkládá něco, co se nedojedná s tou městskou částí, o kterou jde. To znamená, Praze chybí ta dohoda asi na těch věcech, a to jak na úrovni města, tak na úrovni městských částí. Dobře, dejme slovo panu Mirovskému, který možná k tomu má co říct. Velmi krátké komentáře. Veřejná doprava v Praze se významně zlepšila. Jezdí, máme kratší intervaly a vlastně je tu ochota napříč politickým spektrem investovat do veřejné dopravy. Je to i vidět, naráží to na to, že není dostatek řidičů. A myslím, že to každý z nás mohl poznat, že ta veřejná doprava se zlepšila, je to jedna ze zelených priorit. A co k těm konkrétním věcem? Myslím, že potřeba skutečně dotáhnout, to se týká, je to dluh vůči turistům, na úrovni parlamentu prohlasovat nějaký maximum a minimum toho směnného kurzu. To je věc, která se musí odpravit na úrovni parlamentu. Ale padalo tady, že někde stojí moc matrioška. No já se teda nedokážu úplně představit, že zrovna v liberálním pražském prostředí budeme tady nějak pachtit nějakou vyhlášku na to, kolik může stát matrioška nebo kolik může stát ve finále pivo. Myslím si, že takhle daleko bohužel jít nemůžeme, až bychom možná rádi to nějak zregulovali, ale to si myslím, že prostě možné není, já bych proto nikdy nehlasoval. To si musí na TripAdvisoru lidi trošku jako odfiltrovat, do jaké hospody jít a do jaké hospody nejít, ale jak máme regulované taxi, jak budeme mít, doufám, regulované ty směnné kurzy, tak to je taková ta rozumná hranice, ale podle mého názoru nemůžeme opravdu regulovat cenu svíčku v restauraci. Já bych dal ještě stručně, ale opravdu jenom na pár věc slovo panu Dolínkovi. Jak to teda je? Měli jste tu moc? Nedělali jste to? Jak byste se k tomu postavil? To je to kritika paní Marvanové, ne? Já to nevím jako kritiku, ano. Já to vnímám jako to, když člověk tam není 3 roky v kuse, tak logicky má na to nějaký náhled. Možná je to spíš kritika toho, jak jsme to odkomunikovali vůči tomu běžnému Pražákovi. A to já si beru k srdci, že je vidět, že potřeba ještě jiné kanály k tomu hledat. Jednoznačně za poslední 3 roky SŽDC, České dráhy, ministerstvo dopravy po odchodu pana Prachaře, to byl pro Prahu velký škůdce, ale po jeho odchodu se to výrazně zlepšilo. Propojení, že tramvajová síť se bude například v oblasti zahraničního města posouvat tramvaj o několik set metrů k zastávce vlakové, na Hostivaři přestupní bod, autobus, metro, tramvaj a železnice a tak dále. To všechno se dělá, ale je vidět, že potřeba více komunikovat a vždycky to může být lepší, ale když je investorem stát, jako je třeba letiště, tak tam to Praha i při nejlepší vůli, byť měníme územní plán, ten jsme změnili teď v posledních týdnech, všim vycházíme vstříc, nejde to bez toho státu, stát musí být silnější a ten musí vzbouchat do stolu a bohužel se mu to často nedaří. Takže na tu politickou kritiku určitě bude ještě před volbami spousta času. Pojďme teď k Větnehanu Věcna, pojďme teď ještě teda k tomu druhému tématu, které už tady zaznělo, a to jsou byty, bydlení v Praze. Už tady zaznělo, že 180 tisíc lidí bydlí mimo Prahu, dojíždí, možná by někteří z nich nebo desítky tisíc mohli tady bydlet, kdyby byla nabídka, ta není, byty se nestaví, co s tím, jak hýbnout s tímhle problémem. Možná bych úplně na začátek dal slovo panu Richterovi, protože ten ho ještě na začátek neměl, možná by se mohl cítit trochu odstrkován. Ne, takže děkuji. Byty nejsou, je tady nějaký strategický plán města do roku 2030, kde se jasně mluvilo o tom, že by bylo potřeba postavit 6 tisíc bytů za rok, tož se neděje. Zdá se, že tedy v roce 2030, kdyby město mělo být o 100 tisíc lidí větší, tak ty lidé asi nebudou mít kde bydlet. Nebo jak tenhle ten problém řešit a jak byste ho řešil vy? No, tak ten problém je opravdu kardinální a stojíme před ním a věřím tomu, že řešení má, ale chvilku to bude trvat. Takže hlavním investorem nebo ten, kdo tvoří v Praze byty, to je privátní sektor. A myslím si, že to mi tak bude a myslím si, že to není špatně. A tam, kde Praha může pomoct, je přemýšlet o tom, jak zrychlit procesy při vydávání územních rozhodnutí a stavebních povolení.
jak udělat akčnější územní plán a veškerou administrativu, která je s těmito záležitostmi spojena. Takže bohužel jsou to všechno věci, které jsou strašným způsobem ovlivněny správními lhůtami a celkovým stavem legislativy v České republice. To je problém, který je, a tam je určitě, a těch iniciativ je celá řada, který přemýšlí o tom, jak zefektivnit stavební zákon, tak aby ty stavební povolení mohly být vydávány rychleji. Nejsou žádná kouzla, která by za půl roku vyřešila tento problém, ale... A centralizace toho problému do jedné instituce, tak, která ano, by to všechno ano, řešila? Ano, my v našem volebním programu máme téma, které si myslíme, že by určitě bylo jednou z věcí, která by urychlila tu věc, a to je zřízení jednoho stavebního úřadu, který by vydával územní rozhodnutí. To je věc, která tady byla v Praze do roku 2003, a myslíme si, že by to prospělo z řady důvodů pro zefektivnění teda vydávání těch povolení a získání i jednotného pohledu na tuto problematiku pro celou Prahu. To je jedna z věcí. Další věc, kde ta Praha může pomoci, je podpora odbrždění teda zástavby na brownfieldech, kde zcela jistě ta snaha je, a my zrovna u nás na Praze 5 máme to štěstí, že v tuto chvíli je tam ve finále projednávání územního rozhodnutí na první podstatnou výstavbu na Smíchovce, což je bývalý nákladový nádraží nebo drážní objekt, který teda by mohl být, a věřím, že to bude první vlaštovkou, tak aby mohli ostatní brownfieldy, které jsou na tom podobně, ať už jsou to Bubny, Zátory nebo Žižkov, tak věřím, že budou následovat v těch procesech, a tam ta kapacita stavby těch bytů je značná. Takže to je otázka, co se týká toho privátního sektoru, a určitě jsou, a vím, že kolegové tu problematiku mají, tak já bych jim nechal místo. No, já bych využil toho, že vedle vás sedí paní Semelová, která reprezentuje Komunistickou stranu Čech a Moravy, tak ta by asi, předpokládám trochu podle vašich vůbec programů, asi úplně nesouhlasila, že by to mělo zůstat na tom privátním sektoru, že by měla přesně stavět tak i Praha sama. Já si myslím, jako bydlení je fakt, že naše jedna z hlavních priorit. Myslíme si, že to se dotýká opravdu každého, a těch 7000 bytů, které vlastní město, je zhruba 1% vůbec všech bytů v Praze, a to je opravdu málo. Ty byty jednak se nestaví, z toho vyplývá... Myslíte město, městské části? Asi město, celkově město, to asi hlavní město. To má 9000? 35 000 je to Praha jako celek a 9000 magistrát. Ano, ano. A pokud jde o to, že se nestaví, že stagnuje ta výstavba, tak tady je problém ten, že to vyšplhalo ceny neúměrně vysoko. Teď už má tady v Praze problém s bydlením i střední třída. O samoživitelkách, seniorech ani nemluvě. A skutečně jak ty nájmy, tak na další náklady na bydlení nebo pořízení si nového bytu, to je prostě sen mnoha mladých rodin, protože dát 6,5 milionu za byt, vzít si hypotéku, zadlužit se na pomalu celý život, to je opravdu problém. Co se týká té výstavby, co jí brzdí, tak je samozřejmě, kromě ekonomické situace, co byla v minulých letech, tak je to otázka administrativní, protože ty procesy jsou velice složité. Já tady souhlasím s tím, že ten jeden stavební úřad by byl určitě lepší než těch 22, které tady jsou. Jsou tady velké problémy s povolováním. Teď byla přijata novela stavebního zákona, která zjednodušuje určité věci, které jsou potřebné k povolování, ale tady i magistrát může, a pokud já mám informace, tak snad existuje i pracovní skupina, která se zabývá ještě další úpravou, která by mohla nějakým způsobem zjednodušit to povolování stavebního řízení. Jinak další věci, které s tím souvisí, je ten problém, že v Praze je spousta prázdných bytů. Já neříkám, že všechny jsou možné okamžitě obydlit, že všechny jsou k bydlení určené, ale
ale jejich opravdu jsou tady tisíce prázdných bytů a ty si myslím, že by se měly nějakým způsobem využít. To znamená ve spolupráci s městskými částmi udělat evidenci bytů a využít je k bydlení. Další otázka je i... by se dostali ostatní. Jo, dobře, tak já už jenom... Tečku. Dobře, tak já už jenom jsem chtěla říct k tomu, že je potřeba také si všímat těch lidí, kteří prostě spekulují s bydlením a využívají je vyloženě pro podnikání. A další otázka je biznis s chudobou. Mhm. Tak pan Mirovský, kdyby k tomu něco přidal, stavěl byste, kde byste řídil Prahu? Stavěl byste, jako byl byste developer, nebo byste to nechal na těch soukromnících? Děkuji za slovo, teď jste mi dobře nahrál. Jsem se snažil právě. Je potřeba zmínit jeden zásadní fakt. Částečně za krizi bydlení bohužel mohou i pravicové vlády v Praze, které po revoluci hromadně prodávaly bytový fond. Já neříkám, že to bylo úplně špatně, ale to ty hromadné prodeje, které vedly k tomu, že Praha vlastně nevlastní skoro vůbec nic, tak aby mohla dělat jakoukoliv bytovou politiku, tak to je jeden z důvodů těch cen, které dneska máme. Když se podíváme, kolegyně říká Kodaň, já zase říkám Amsterdam, v Amsterdamu více než 50% vlastní město Amsterdam, bytového fondu. Neříkám, že to musí mít nutně 50%, v některých městských částech jsme pod 2%, ale my jsme tady prostě zaspali v těch 90. letech možnost nějakým způsobem určovat, jak bude vypadat ta bytová politika a my vlastně nemáme dost bytů ani pro učitele, pro městské policisty, pro sestry z nemocnic. Je to obrovský problém, tím, že vlastně tady dominuje dneska ten privátní sektor, který samozřejmě zcela logicky šponuje ty ceny, že využívá toho, co tady je. To, že některé věci trvaly dlouho, to je dáno ano, povolovací procesy fungují, ale proč to tak bylo? Protože tady jako historicky fungovalo to, že některé nejmenované radnice z developery bojovaly proti občanům a prostě občanská společnost se stavěla a prostě využívala z instituty, jak některé věci zpomalit, protože tady prostě to tak fungovalo historicky, že prostě bylo zájmem, aby se o nějakém developmentu nikdo nedozvěděl, aby se to nějak jako postavilo výhodně pro někoho, ale občané se pak k tomu dostali pozdě. A samozřejmě logická reakce byla se do toho vložit. A to je věc, kterou také musíme odstranit, aby prostě občané byli od začátku zapojeni do toho procesu. Musím tady pochválit kolegyni z Prahy 7 Lenku Burgerovou, že máme nastaven proces Praze 7, který funguje, takže vlastně občané i developeri co nejdříve vědí. Takže vznikají koalice budoucí, no, my už jí máme. Ale už se jako potvrzují, že? Ale chci jenom dodat, že vlastně čím dříve v tom procesu se občané, občanské sdružení a spolky o tom dozví, tím je větší šance, že ten projekt potom propluje a vlastně schválí se rychle. A poslední věc, tečku. Ono se to hezky poslouchá. Tečku bych chtěl udělat. Udělte tečku, já ještě dám doplňující, dobře, ale velmi stručnou. Moje tečka je v tom, že rád bych, abychom nastavili ten londýnský model, kdy od určité velikosti developerského projektu je určité procento těch bytů za cenu a stavby město je dáváno do obce, to je velká budoucnost pro Prahu. A kdybych měl se zeptat třeba na konkrétní sumu, kolik byste jako primátor chtěl investovat do stavby nových bytů jako za Prahu, jako za subjekt? Kdybyste teda měl stavět ty byty? Všechno, co je teď na tom fondu určeno, tak bych určitě do toho rád vložil, ale nesmíme si myslet, že to změní ty ceny okamžitě. To se bohužel nestane. Ta částka by musela být někde v řádu 10 miliard, třeba odhaduji, aby to mohlo mít vliv, ale tak rychle se to nenastane. Že ta částka, která tam je, myslím, že to jsou až 3 až 4 miliardy, ta by se měla okamžitě dát do výstavby obecních bytů. To si myslím, že je potřeba, aby Praha developerem v tomto byla a potom londýnském modelu část toho bytového fondu získá. Takže než se dostane ke slovu vaše koaliční partnerka i budoucí současná, tak dám tady představitelce bývalých možná těch pravicových vlád na jiné úrovni, ty, kteří to zavinili, takže paní Marvanová, kdyby se měla vyjádřit řešení této otázce. Možná ten historický exkurs byl takový jako... Já si nemyslím, širší. Že privatizace bytů nájemníkům, kteří tam bydlí, za nějakých podmínek jako byla špatně. Jiná věc je, že tam třeba nebyly stanoveny podmínky, že ty byty byly odkoupeny levně, potom se s nimi spekulovalo, ale to jaksi těžko bylo možné ovlivnit, to vlastně rozhodovaly ty městské části, jaké podmínky nastaví, jestli dají podmínky, že to je pro ty, co tam bydlí, a že také třeba mají povinnost opravit ty domy, na což by jinak musela platit ta městská část nebo město. Takže nemyslím si, že když si koupí byt někdo, kdo tam celý život bydlí, že to je tedy špatně, že bychom to měli kritizovat. Druhá věc je, že ale je správné, aby město si zachovalo určité množství toho bytového fondu pro lidi, kteří to potřebují. A nemyslím tím jenom pro
jenom pro hasiče, učitele a tak dále. Je prostě celá řada lidí. Jsou to seniori, jsou to rodiny s dětmi a měla by existovat možnost, aby se tito lidé obrátili na obec, na město a mohli dostat se slevou, tedy na základě principu dostupnosti vzhledem ke svým příjmům, vzhledem ke svému majetku, byt na nějakou dobu určitou, dokdy to potřebují. V tomto případě já jsem vždycky zdůrazňovala ten kanadský model. Oni tam neposkytují ty příspěvky přímé, ale poskytují vlastně tu slevu nárokovou tak, aby platilo to, co by teda mělo platit i u té střední vrstvy, že za bydlení se nevydá více jak 30% příjmu. Dneska seniori, když vydají všechno za bydlení, zejména když senior zůstane sám v bytě, tak jim nezbývá vůbec nic na jejich život. To je podle mě naprosto nemyslitelná, nehumánní věc. Takže od toho je ta obec, která pomůže. Ale tady bylo zmíněno, že nejvíc na vině stoupajících cen je nedostatečná nabídka bytů. Jestliže se staví méně než 3000 bytů ročně, tak a potřeba je nejméně 6 až 8 tisíc bytů ročně, tak tento propad není schopno nahradit město z toho fondu, protože z toho by tak postavilo třeba 3000 bytů, ještě by to dlouho trvalo. Proto je zapotřebí zároveň různými nástroji podporovat tu soukromou aktivitu a spolupráci s developery, ale na tom principu souhlasím. Developer, který má dohody s radnicí, radnice pomůže, aby získala rychle to stavební povolení, územní rozhodnutí, tak zároveň by měl nabídnout nějakou kapacitu 10 až 30% bytů s nějakým levnějším nájemným k dispozici městu. Tak jako to třeba dělají v Mnichově, to myslím, že je výborný příklad. A potom třetí věc. Existuje ještě taková forma, která je soukromá aktivita, ale je levnější než stavba ze strany developerů, a to je družstevní bydlení. K tomu bych se vrátila a z Fondu rozvoje dostupného bydlení města bych podporovala třeba formou grantů nebo vytipováním pozemků či investicí do infrastruktury právě aktivitu stavebních bytových družstev, které můžou stavět levněji a je to už dneska známo, že oni staví třeba o 30-40 tisíc za metr levněji než developři, kteří vlastně tam započítávají zisk. Začíná vznikat pozoruhodná shoda v některých věcech. Jaké pirátské řešení pana Zdeňka Hřiba? Děkuji. Tak v podstatě to, co je řešením pro ten fungující trh s bydlením, to jsou asi čtyři základní pilíře. Především to je nějaké předvídatelné prostředí pro rozvoj Prahy, to znamená skutečně odbrždění té transformace těch brownfieldů, může to být i nějaká podpora toho družstevního bydlení. Druhým pilířem je funkční systém toho obecního bydlení. Tady je nutné se zaměřit na to, aby ty byty byly skutečně přidělovány, pokud jsou za nějakých zvýhodněných podmínek, jenom lidem, u kterých to dává smysl. Musí být jasně stanoveny podmínky a ty musí být respektovány, ne že se bude dít to, co my jsme jako Piráti zjistili na magistrátu v tomhle volebním období, to znamená to, že ty byty byly přidělovány lidem, kteří neměli vůbec žádný problém s tím zakoupit si tržní nájem v nějaké velice dobré adrese, jako byli státní zástupci třeba nebo velkopodnikatelé. Další věc, co je nutné zmínit u toho obecního bydlení, je, že tady ve sněmovnou prochází teďka zákon na podporu toho sociálního bydlení, na podporu investic. On je to teda primárně jakoby zákon o investicích, to znamená, stát by měl dát obcím nějaké peníze na to, aby tenhle problém řešili. To si myslím, že je ta cesta, kterou my bychom měli tady v Praze jít. Další věcí je samozřejmě jasné stanovení těch podmínek a dočasnosti, to znamená přehodnocování těch podmínek toho, jestli ten člověk nebo ta domácnost je stále odpovídá těm podmínkám přidělení toho bytu. Jo, to znamená, pokud řekneme, že to bude třeba pro nějaké zdravotně postižené, to asi není nutné tam to zrovna třeba přehodnocovat ve všech případech, ale třeba u nějakých startovacích bytů pro mladé rodiny, tam si myslím, že si musíme říct, jaké ty podmínky jednoznačně budou. Další věc jsou samozřejmě ty nové zákony pro Airbnb, to znamená nějaká regulace toho, aby jsme si řekli, od kdy do kdy to je ještě sdílená ekonomika, od kdy do kdy si už někdo koupil vlastně investici, kterou využívá jako podnikatel v ubytovacích službách. To znamená, my tam máme návrh toho zákona nyní předložený v Poslanecké sněmovně, pořádáme k tomu kulatý stůl teďka v červnu v Poslanecké sněmovně, to znamená, jsme otevřeli nějaké diskuzi, my jsme tam navrhli nějaké parametry, například těch 30 tisíc ročně jako příjem, 60 dnů ročně jako krátkodobý pobyt. Takže tohle jsou všechno věci, které samozřejmě
samozřejmě spadají do toho portfolia řešení těch aktuálních problémů toho moderního aktuálního tisíciletí, protože my si musíme říct, že to Airbnb už dávno není to, co to bývalo dřív, to znamená nějaké sdílení bytů pro studenty. To je prostě dneska normální biznis, ve kterém se mohutně podniká. Ano. A kdybych se zeptal na tu centralizaci toho stavebního úřadu? Tak, to je záležitost, o které se můžeme bavit. Musíme si uvědomit to, že to stavební řízení, potažmo územní řízení, není vedeno jakoby z moci té městské části, to je přenesená působnost, takže ona to vlastně má, to vlastně dělá jakoby stát, jenom to dělají lidi, co zrovna sedí v baráku toho úřadu. Tady si musíme ale uvědomit, a to je možná trošku střelba jako z vaší strany do vlastních řad, protože mně přijde, že velice často v rámci těch územních řízení vzniká určitý prostor pro aplikaci nějakých partikulárních zájmů té městské části, že tam občas není to vedeno ryze tím celoměstským zájmem, ale vlastně tím udělat si tam třeba jako hezkou vilovou čtvrť, která bude jako hezká i pro lidi na pohled tam jako z okolí, a není cílem tam vybudovat moderní vnitroměstskou čtvrť tak, jak by to mohlo být. Jo? Díky tomu ty parametry některý, tak jak jsou projikovány na těch brownfieldech, tak to vypadá skoro, že se tam nevyplatí ani tahat tramvaj, protože tam bude tak málo lidí, a to právě je přesně to, co potom nevyřeší ten celoměstský problém s těmi cenami toho bydlení, kdy je potřeba vrátit do nějaké rovnováhy tu nabídku a poptávku, a přestože těch faktorů je tady vícero, tak některé z nich jdou jednoznačně za městem. Poslední věc je nutno řešit tu anomální motivaci pro prázdné byty. Tady se můžeme bavit o různých metodách. Jedna věc je zákonodárná iniciativa, daň z prázdných bytů. Dokážu si to představit, ale myslím si, že mnohem jednodušší na realizaci by asi bylo to, kdyby jsme něco nějak pohli s tím koeficientem daně z nemovitosti, s tím, že občané dostanou za to nějaké služby od města zdarma, za které teď platí, tak aby to vlastně pro běžného obyvatele došlo k tomu tak jako nějak šul nul, aby to vyšlo. Můžeme se bavit o například poplatku za odpad nebo eventuálně nějaké slevě na tramvajenku. Například. Dobře. Lenka Burgerová ještě a na závěr pak pan Dolínek, a pak dáme už prostor i publiku. Tak zaznělo tady několik věcí. Vy jste už nás tady postavil do koalice, abych jenom zdůraznila, že Praha sobě zatím je ve dvou třetinách sbírání podpisů, takže žádné koalice ještě v tuto chvíli nesestavujeme, ještě nám jedna třetina chybí. A začala bych asi kauzou jeden stavební úřad. Tady je potřeba říct, že ten proces momentálně brzdí magistrát, protože jestliže něco v Praze trvá dlouho, tak trvá dlouho odvolací řízení a je naprostá iluze se myslet, že se to jen tak zlepší. A navíc pokud uděláme jeden stavební úřad, tak kdo bude tím odvolacím orgánem? To bude ministerstvo. A pokud to bude ministerstvo, tak je zase iluze se myslet, že to bude výrazně jako rychlejší. Na Praze 7 trvá momentálně územní řízení 58 dní. A průměrně. A jsou projekty, které mají do roka stavební povolení, naprosto nové projekty. Takže u toho povolovacího řízení tam samozřejmě určitá souvislost existuje. Ovšem nemá absolutně cenu ji přeceňovat, protože to, co především my si myslíme v Prásově, že má cenu řešit, je personální nouze na magistrátu. A ta opět souvisí s tím, že je nedostatek bytů, protože co chcete nabídnout, jako ti lidé, kteří pracují ve veřejné správě, tak často nedosáhnou na komerční nájmy a komerční bydlení v Praze. Takže město, tady byla ještě otázka, jestli město má být developerem, jestli to je ta cesta. Já se domnívám, že buďme realističtí, město musí především nyní opravovat svůj majetek. Musí opravit těch 1900 bytů z toho počtu, který magistrát přímo vlastní. Z těch 1900, které jsou ve špatném technickém stavu a prakticky nejsou využívané, tak je potřeba opravit. A kromě těch bytů je potřeba opravit mosty, je potřeba opravit nemocnici na Bulovce, stanice metra na Černém mostě. To město teď, když staví jako developer, tak na Černém mostě bude stavět nebo staví za 90 tisíc korun na metr čtvereční. To je jako opravdu poměrně hodně peněz. Tady, a to teda má ještě vlastní pozemek, takže tam si myslím, že město má být organizátor zástavby, město má být organizátor infrastruktury, město má řešit parcelaci, město má řešit územní studie, ale nemá být tím, kdo jako přímo staví. A to řešení už tady částečně zaznělo, tím řešením je rozhodně to, že například část bytů... Časy se mění, už zpívá. Určitě, že část bytů z developerských projektů město koupí. Samozřejmě je to
trochu zvláštní, že město až ještě třeba některé městské části prodávají ještě teď obecní byty a najednou město by mělo nakupovat, takže to zní velice, velice paradoxně. Nicméně například město má momentálně 500 bytů pro tělesně postižené, no, pro znevýhodněné a je to naprosté minimum, jako je celá řada lidí, kteří vlastně nemohou se dostat k podporovanému bydlení nebo k městskému bydlení jenom proto, že pro ně nejsou k dispozici bezbariérové vhodné byty. Takže toto je potřeba vyřešit jako okamžitě a tady si myslím, že to město už mohlo udělat. To je skutečně něco, co se mohlo odehrát. Těch, dejme tomu, dvojnásobek bytů, to prostě se mohlo během těch minulých 3 let stát naprosto bez jakýchkoliv problémů. Čili město nemá suplovat soukromého investora. Město je tím, kdo organizuje výstavbu, kdo může pomoci. Často investoři potřebují městský pozemek, potřebují město spolupráci. Město je ten, kdo má plán? Přesně tak, město je ten, kdo má plán. Jako to, že nějaké předchozí politické reprezentace, když jsme u velkých rozvojových území, například sdělili zprávy železniční dopravní cesty, že v podstatě bubny nechtějí, že jim je to jako jedno. A následně potom bubny byly prodány soukromému investorovi, přestože ano, bubny byly nabízeny hlavnímu městu Praze za 1 miliardu korun, což je cena velice dobrá, řekněme, za to území, které má několik desítek hektarů. A čili soukromý investor staví, město organizuje, město je ten, kdo má plán a část těch bytů z developerských projektů může město za určitých podmínek nakoupit, může se spolupodílet, může tam docházet k výměně pozemku a tak dále. A ještě jedna drobná poznámka. Co je ten tlak na počet bytů? To jsou samozřejmě povolovací procesy, ale to je ještě věc, o které se mluví trochu méně. A to je, že generace ze 70. let, která je velice početná, si začala pořizovat vlastní bydlení nebo začala se dostávat do nájmu zhruba v roce 2005. A vzhledem k tomu, že krize v tuhletu chvíli znamenala takové jako částečné odložení spotřeby, protože třeba na nové byty neměli a i se přestalo stavět, tak ta potřeba ale jako taková nezmizela. To znamená, v roce 2012 se celá tahle ta jako skupina lidí, která je skutečně jako velmi početná, Najednou jich chtěla realizovat a to je jeden z těch bodů. To znamená, to není jenom jako nepružné řízení, to není jenom délka odvolacích procesů, to není jenom ekonomická krize, tam je celá řada dalších faktorů, které vlastně dohromady... Či ta nerovnováha nabídky poptávky taky v tomhle smyslu... Přesně tak. A také, když je ekonomická krize, tak připravit nový projekt trvá poměrně dlouho. A teď vůbec nemluvím o územním rozhodnutí a stavebním povolení. Čistě příprava toho projektu, ověření, kolik se na pozemek vejde, co je ještě rentabilní pro toho soukromého investora. A tady taky byla určitá prodleva. Rozumíme, už i Bob Dylan nám naznačoval, že čas je kvapí tou písničkou, tak pan Dolínek bude mít možná poslední slovo u toho stolu a pak bych opravdu dal na pár otázek prostory publikum. Tak My tady můžeme plakat nad tím, že pravicové vlády rozprodaly byty, že pravicové vlády města umožnili, že se Masarykovo nádraží, Smíchovské nádraží, ale udělal to celé pravice. Masarykovo nádraží, Smíchovské nádraží, že se bubny, že se naklad nádraží Žižkov, že se nechali soukromým developerům. Ano, to byly jednoznačně pravicové vlády, které to tady vedly, to město umožnili to, ale neplakejme nad tím, už se to stalo. To nevyřeší ten bytový problém. Já si myslím, že rozpočet města musí počítat s tím, že ročně dá 1,5% rozpočtu, celého rozpočtu do bydlení. Ta struktura se musí potom nastavit do aktuálních možností, rozdíl mezi investice, opravy stávajícího bytového fondu a také mezi peníze třeba na podporu adaptaci soukromých prostor, které můžou se přiměnit na bydlení a podobně. 1,5% sice zní jako velká částka, ale když jsme dokázali za poslední 3 roky do sportu dát ročně víc než 1%, než do kultury to dokážeme taky zvedat průběžně, to bydlení je vlastně takový základ. Takže si myslím, že 1,5% je jasný závazek, co bychom jako sociální demokracie do toho chtěli dát. Ten fond bytový, který je zde zmiňován, který vznikl, jsme založili jako sociální demokraté. Bohužel tady pociťuji to, že je velká chyba, že jsme si nedokázali v koalici před 3 lety se ustavovala vydobít to, aby se od země měla na starosti bydlení.
je to oblast, kde podle mě město zkrachovalo, nezvládlo to. Tam byť koaliční partneři a trojkoalice, tak sociální demokracie se snažila po ty 3,5 roku, aby se to změnilo, ten přístup. Neprotlačili jsme to přes nejsilnějšího partnera a to je podle mě velké zklamání, se to nepovedlo a říkám, je to kritika do řad koalice úplně na místě. Ale co se dá v praxi dělat? Město musí přestat prodávat takové ty drobné pozemky a musí začít tam, kde se dá stavět. Musí tam samo začít s nimi vstupovat do družstevního bydlení nebo do jiných možností, jak s nimi naložit. Neprodávat ty drobnosti. Ano, velké pozemky se musí urbanizovat, logicky najít nějaká vize a potom říct, co si město nechá, co se prodá. Další věc. Musíme přestat terorizovat majitele rodinných domů. Tam často jsou schopni si v rámci rodiny vyřešit to bydlení nástavbou. Ta druhá generace, třetí se do toho domu vejde, se něco přistaví. Ale to, že ten člověk musí na městskou část, tam to představí na komisi, pak na nějakém výboru, pak tomu zajímá stanovisko rada, pak jde na komisi magistrátu, na výbor magistrátu, aby si přistavil na jedno patře patro navíc, aby z jednoho patrového rodinného domu byl dvoupatrový, to je šílenost. Tenhle teror musí ustat, metropolitní plán to trošku změní, ale je to velmi nepříjemné. Totéž samozřejmě jeden stavební úřad. Já ten důvod pro něho vidím jako hlavně výkladovou praxi. Co městská část, to jiný přístup. Tady musí být jeden přístup pro každého, jedno kde žijete. V Praze máte mít stejná práva před stavebním úřadem a stejná povinnosti. Jinak odvolací úřad se dá vyřešit na úrovni Prahy, protože když se udělá jeden stavební úřad, který má ředitelství a pobočky, tak vedle ten krajský pražský může být odvolacím orgánem a ministerstvo by to uvítalo, aby nebylo přímo odvolacím, a to je technikálie. A když se tak krásně shodujeme, myslím, že se na to dá pracovat teď a ne až po volbách, neslibovat dělat. Co se dá udělat další prázdné domy, určitě vykoupit, nabídnout těm Italům ty peníze, koupit, adaptovat. Město na to opět může mít nebo s někým, s nějakým investorem dohromady peníze. A hlavně, Václavské náměstí se tuším před 100 lety zvedlo o patro. A nikoho to neurazilo. Po Praze je spousta míst, kde se dá zvednout ty činžový domy o patro o 2, unese to ta Praha, neurazí to nikoho a zároveň se nevytvoří mrakodrap na Pankráci. To jsou konkrétní kroky, které se dají dít. Bohužel, ano, abytová politika, to je pro ně španělská vesnice, tady jsme to nepodařilo se nám to prokopnout za 4 roky, ale jasné recepty tady říkám a říkám, kde se na to dá vzít. Bohužel, ano, tady není, ano, můžete si vzít mikrofon, já pak už přejdu s mikrofonem tady. Jednu reakci, když to přenesl chvilinku na tu celostátní politiku, což jsem, já myslím, že trošku nepatří, tak bych připomněla, že tady chybí zákon o sociálním bydlení. Jako obrovský dluh minulé vlády, socdem měla teda Ministerstvo práce a sociálních věcí, další zase Ministerstvo pro místní rozvoj, protože tady vlastně město má suplovat něco, co by měl nastavit stát. Ale už tak, bylo naznačeno, že se tak, jde tím směrem, že ten zákon je... Ne, to se tady nezmínilo. Ne, to je ano, Airbnb, to je něco jiného. Zákon o sociálním bydlení, prostě ten není, nebyla na tom shoda, byly nějaké dvě verze a ta situace skutečně, zejména v Praze, kde je mnoho seniorů, lidí a bude se to prohlubovat, protože se věk prodlužuje, což je dobře, že jo, zdravotní situace lidí se zlepšuje, tak tím pádem se musí řešit to, že v důchodu ti lidé nezaplatí ty nájmy a neměli bychom teda mluvit jenom o bytech pro ty potřebné zaměstnance města, ale pro ty seniory, protože u nich to vlastně není přechodná situace. A to by mohl pomoct zákon o sociálním bydlení, to jako Praha může na to tlačit, ale musí to předložit vláda do parlamentu. Tak, máte slovo. Tak, ano, předávám mikrofon. Dobrý večer. Moje otázka směřuje také k bytové výstavbě iniciované městem, a to nejenom z hlediska kvantity, ale také kvality. Jak zajistíte, aby Praha tu novou vrstvu, kterou vytváří, aby vznikla vrstva, na kterou jsme také pyšní? Tak doleva pojedem nebo doprava? Doprava. Teď vám ubližovali, tak povídejte. No tak není to úplně, co se týká bydlení, ale řešením jsou architektonické soutěže jako takové. Takže my u nás organizujeme architektonickou soutěž na budovu nové školy, která bude vznikat právě v tom Smíchov City, což je zástavba na tom brownfieldu. Takže tu veřejnou budovu, která tam vznikne, tak prochází v tuto chvíli soutěží. Máme zase u první kolo, kam přišlo více než 60 návrhů. Myslím si, že to je jedna cesta, jak zajistit opravdu kvalitní architekturu. Tak paní Semelová.
Já si myslím, že jednak je to o architektuře a o kvalitě toho daného bydlení, ale potom je to také kde. Tady byla řeč o tom, že občané by se měli víc zapojovat právě do realizace těchto otázek, jenomže bohužel kolikrát občané se zapojují a velice iniciativně, ale nikdo je nevyslyší. Když si vezmete, jak vypadá, nebo jak bude vypadat situace například na Praze 12, Modřany, Lhotka, Kamík a tak dále, tak tam se zahušťuje už prostor, kde je spousta bytů nevyřešené by byly otázky dopravy, otázky kapacit mateřských škol, základních škol a tak dále a tak dále, a to k té kvalitě bydlení určitě patří. A potom další otázka je potom přidělování těch bytů, protože pokud už má město nebo městská část nějaké byty, tak by to určitě mělo být přidělováno těm potřebným a ne, aby se to dělalo obálkovou metodou, kdo dá víc, pak si ty lidi k tomu nedostanou. Ano, děkujeme. Paní Lenka Burgerová. Tady zaznělo, že teda máme činit a ne mluvit, tak já asi řeknu, co jsme udělali. Na Praze 7 se momentálně už staví radnice, která vznikla na základě mezinárodní architektonické soutěže, na základě 70 návrhů, které přišly z celého světa. Mezinárodní architektonickou soutěž, kde předsedkyní poroty byla Gabu Heindl z Vídně, jsme udělali také na jednu ze zásadních ulic na Praze 7. Požadujeme architektonickou soutěž na nádraží Praha Bubny, takže rozhodně velké stavby nebo podstatné věci mají vznikat na základě architektonické soutěže. Ale pak je tady ještě vrstva každodenní. Město, potažmo městská část, má se starat také, pokud je tam nějaké rozvojové území, tak se má také starat o ty lidi, kteří tam už bydlí. To je, myslím, velmi podstatný moment. To znamená, těm se nemá zhoršit prostředí. Takže město si musí říct o nějaký příspěvek, do, ať už tomu budeme říkat jakkoliv, do infrastrukturálního fondu, který pokryje nová místa ve školkách, který pokryje nová místa ve školách, protože pokud se někde postaví 450 bytů, což je realita na Praze 7, tak potřebujete příslušný počet do roka, do dvou, potřebujete příslušný počet míst na základních školách. A ty základní školy nejsou nafukovací, my máme zejména starší budovy a tam to znamená velice jako drahé věci. Takže, už se stmívá, tak pojďme to nějak... Jasně, takže nemá se zhoršit situace ani těm lidem, co v tom místě bydlí. Standardně požadujeme předláždění chodníků, výsadbu stromů, příspěvek právě na veřejnou infrastrukturu, tak, aby všichni mohli být v tom místě spokojení. Chápeme. Pan Zdeněk Hřib za Piráty. Tak, pokud zní ten dotaz na tu bytovou výstavbu prováděný městem, jestli si pochopil jsem to správně, že to je cílené na tu městskou. Fajn. Já bych jenom řekl stručně, ten zákon o sociálním bydlení momentálně není asi předložen vyloženě ve sněmovně, ale probíhá o něm intenzivní diskuze. Na půdě sněmovny, jestli se nepletu. Není to poprvé, ano, to si řekněme na rovinu. Ono to vypadá teďka velice slibně. Není to poprvé, co to vypadá velice slibně. A my jako Piráti se těch diskuzí intenzivně účastníme. Máme k tomu celou řadu nějakých výhrad, které spočívají těm doprovodným opatřením, že to není doprovázeno tou sociální prací a je to skutečně primárně zákon o investicích. Nicméně, to město může potom na svojí úrovni to řídit nějakým způsobem samo. To znamená, ve vztahu ke komunálním volbám by to možná až tak moc nevadilo. Druhá věc, jak řešit tu kvalitu té výstavby ve veřejném prostoru. Tak samozřejmě architektonická soutěž, následně s vítězem té architektonické soutěže JŘBU na dopracování toho projektu do prováděcího projektu, potom soutěžit na cenu ten prováděcí projekt s tím, že budou jednoznačně dány požadavky na kvalifikace toho developera, který to bude mít postavit, a ty požadavky se budou samozřejmě důsledně ověřovat. To je, si myslím, takový jednoduchý recept na to, jak dosáhnout toho, že ta výstavba bude kvalitní a nebude to malá domů pro někoho konkrétního. Samozřejmě je nutné s tím řešit i to okolí, ale my to musí tvrdit, že i to by mělo být součástí té architektonické soutěže, protože ten barák je vždycky nutný vidět v nějakém kontextu a ne jako solitér. Poslední věc, co jenom zmíním, je, že je žádoucí docela určitě, aby docházelo k tomu, aby to celé nepožrala jedna nějaká gigantická společnost, to znamená, je nutné tu výstavbu rozdělit do nějakých uchopitelných celků, tak, aby se na tom mohly podílet nějaké domácí menší firmy. To znamená, ne tak, jako je řešen nyní ten staniční development metra D, který je prostě o tom, že celé to má být, všechny stanice má dělat jedna firma, ale rozsekat to na jednotlivé, i když to není jakoby... Rozumíme, pan Dolínek. Přesně, přilehání.
Mám rád, že mám takový průnik s panem doktorem Hřibem, protože to, co on popsal, jak se to má dít, to se děje. Parkovací dům na dědině, lávka Holešovice, Karlín, přesně už jsme v těch etapách, už jsme Jiřebu máme za sebou, už projektují ti architekti, takže to je skvělé. Není to schváleno radou, nepředbíhejme, až to rada schválí, si společný podnik vznikne, potom to pojďme vyčítat. Ale tady přesně se to děje. Dvorecký most se příští dnech vyhlásí architekt, který vyhraje velkou mezinárodní soutěž. Vypíše se ještě leto soutěž na most mezi Pod Babou a Prahou 8, aby jsme na špičce Císařského ostrova měli železniční most, respektive pro tramvaje, pěší a cyklisty, který je nezbytně nutný pro zlepšení obsluhy dané oblasti. To všechno se dělá, mám rád, že se v tom shodujeme. Ale to samozřejmě není samospásné, je to jedna z těch cest, ale tady se musí přesně kombinovat i s tím, co se děje u těch reálných drobných věcí. A když se třeba otvíraly nějaké pomníky nebo nějaká místa, která chce někdo revitalizovat drobná, ať je to třeba okolo zastávky Lipanská a podobně na Žižkově, tak nebát se těch mikrosoutěží. 3-4 malé ateliéry mladých architektů, a to není něco tak složitého jako Karlovo náměstí nebo před Rudolfínem náměstí, aby i ty ateliéry malé měly přesně šanci tam navrhnout tu podobu, potom najít, kdo to zrealizuje. A tam se to také povedlo. A i pro je na tohle poměrně dobrý partner, že i ty mikrosoutěže se dají dělat a malá území se dají zvelebovat a pracovat na nich. Takže jak velké soutěže, tak i ty mikro, to jsou důležité pro kvalitu života v Praze. Ondřej Mirovský, Zelení. Děkuji za slovo. Tak Praha je opravdu příliš krásná na to, abychom tady mohli nechat stavět za veřejné rozpočty bez architektonických soutěží, takže tady rozhodně se nebojíme drtivou většinu veškerých městských investic řešit skrze tyto ideálně mezinárodní soutěže, že nejenom bytové domy, ale velkou část nových infrastrukturních věcí má se řešit takto. Myslím si, že nemá město stavět žlutý fidik, ale mají to stavět skutečně světoznámí architekti, protože jsme v metropoli krásné Evropy. A ještě dodám, u těch bytových domů samozřejmě v zájmu města, když to bude za veřejné peníze, také dávat nějakou kvalitu pro budoucích provozních nákladů. Musíme myslet na to, jak se mění klima, musíme myslet na to, jaké budou provozní náklady na vytápění, jaké budou provozní náklady na vodu, na ohřev vody, takovéhle věci, jak může tam být nějaká vrstva zelená na střeše, aby se lépe vsakovala voda, lépe se hospodařilo s vodou, protože víme, že neprší. V momentě, kdybychom právě išli tou cestou, že bychom se nastavili nějaké environmentální a ekonomické parametry do těch bytových domů, tak to ve finále může vést i k tomu, že ti nájemníci budou mít nižší účty za energie. Tak paní Marvanová ještě zastan. Neprší, ale zpívá se. Architektonické ještě soutěže, na tom se určitě shodneme u těch velkých projektů. Bohužel, jak tady zmiňoval Zdeněk Hřib, zrovna to metro D, tak podél toho metra D má vzniknout v režii jediného investora, to zmiňoval správně, já s ním souhlasím, jediného investora společnosti Penta. Je obrovská zástavba, obchodní centra, byty, kanceláře a kde je v podmínkách, že bude nějaká architektonická soutěž, ne? To bude plně v režii toho jediného investora. Takže je sice hezké, že u drobných projektů to pan náměstek Dolínek podporuje, že ty soutěže mají být. A toto je super velký projekt. A namísto toho, aby se to nějak rozdělilo a byli tam vlastně uchazeči na těch jednotlivých zastávkách metra, by mohli být uchazeči, developeři v podmínkách by mohlo být, že tam bude ta architektonická soutěž, tak to ta verze, kterou pan náměstek Dolínek chce protlačit radou. To dopravní podnik navrhuje, prosím. Ale předkládá to pan náměstek Dolínek, tak vlastně vylučuje. A takže bych se přimlouvala za to, aby to, co tady zaznělo, bylo bráno vážně, a ne, že to jsou slova jenom pro voliče, ale ta realita je přesně opačná. A poslední poznámkou, neměli bychom zapomínat na údržbu těch domů bytových, které vlastní město a městské části, to mají ve správě. A tam bych se vrátila k tomu, co kdysi bývalo, ne všechno musí přímo město opravit. Může to být poskytnuto těm lidem na opravu vlastním nákladem za nějakých podmínek nájmu, protože to se urychlí vlastně ten stav, kdy je spousta bytů, které jsou volné, nebo nebytových prostor, které by se na byty daly upravit, ale protože to není provedeno, tak vlastně leží ladem. A takhle by se na trh mohlo dát řada bytů, které by mohly sloužit těm, kteří se marně na městských částech ucházejí o nějaký obecní byt. Tak ještě nějaký dotaz publika, aspoň. Ano, prosím. Dobrý den, bylo tady zmíněné družstevní bydlení, tak by mě zajímala konkrétní podpora vlastně v nejbližších letech od jednotlivých kandidátů.
Tak to vezmeme zase na druhou stranu. No. Já jsem to zmiňovala, protože s tím mám velké zkušenosti a myslím si, že to je pozapomenutá forma v tom smyslu, že to družstevní bydlení z povahy věci může být levnější, protože by mělo sloužit primárně tedy pro uspokojování bytové potřeby těch členů. Takže tam, kde by vznikla družstva, která takto by chtěla postavit v Praze na pozemcích, ať už města nebo jiných pozemcích, bytové domy, tak by Praha to mohla podporovat tím, že buď tedy přímo vytipuje pozemky, na kterých to umožní, pokud tedy město ty pozemky vlastní, nebo jiným způsobem podpoří tu výstavbu, třeba právě investicí do infrastruktury, protože ta bytová družstva vlastně třeba nemají ty prostředky nebo nemají jich tolik jako developři, nefungují na ten zisk takový, potřebují to, de facto fungují více méně na tom neziskovém principu a za těchto podmínek by bylo možné, aby město udělal dohodu, vypsalo grant, využilo na to prostředky z fondu rozvoje dostupného bydlení a tak to podpořilo ta družstva, která chtějí stavět na tom principu neziskovém, to znamená pro své členy. A konkrétně vím, že jsou družstva pražská, která staví, ale je to kapka v moři, zatím je to velmi málo a zatímco developři mají ceny 90 až třeba 100 tisíc za metr čtvereční, tak oni dosahují cen třeba 50-55 tisíc za metr čtvereční a to podstatně zvýší třeba pro mladé rodiny dostupnost těch bytů. Tak já dám slovo teda panu Richterovi. Pozemky, jedním slovem. Tím by měla Praha podpořit. Pan Mirovský. Já jsem sám družstevníkem, takže vím, jaké to má výhody. Jak bylo řečeno, pozemky a dokážu si představit, že v momentě, kdy rozpočty hlavní města Prahy budou přebytkové, jakože teď jsou, tak se dokážu představit najít systém, že by mohly být bezúročné půjčky. Tak to otočíme takhle. Jsou to pozemky, je to infrastrukturální výpomoc městských firm, jsme hlavními hráči na poli energii i vody všeho a budeme ještě většími hráči. Je to určitě také nějaké garance k bankám, to mohou být. Banky jsou připraveny ty peníze určitě uvolňovat na tyto projekty, je to jistější než do soukromé výstavby jednoho. Jsou. Družstva, na družstva jsou, protože družstva je něco jiného, než jeden člověk chce stavět dům za 20 milionů, ta banka to má jako jistější, ale proto říkám garance města. Ta garance města výrazně napomůže, aby se získal ten nejvýhodnější produkt od banky. A banky mají teďka hledat nový trh, kam se finančně zacílit, takže by to mohlo jít. Ale samozřejmě to jsou věci, které musí běžet ruku v ruce s tím, aby tam byla transparentnost, aby to nebylo, že jsou to takové hurá projekty v minulosti. Několikrát se to zkusilo a pak se zjistilo, že pozadí těch družstev nebyla úplně ideální, takže při tom všem, co se chce udělat, tak zachovat i vysokou míru transparentnosti. Pan Hřib ještě? Já budu stručný, jednak to jsou ty pozemky, dovedení infrastruktury, dopravní sítí, potom je to možnost majetkového vstupu města do těch družstev, možnost nějakých zvýhodněných půjček, tak či onak, nevím, jestli zrovna nulových, ale určitě lze nějakým způsobem zvýhodnit. A to je tak všechno. Paní Burgerová. Já bych tomu ještě přidala propagaci, protože my nemáme jenom problém u družstevního bydlení, že banky by ho nebyly ochotné financovat. Nevím, jestli víte, v Praze i soukromí investoři staví družstevní byty, byť v malém. Ale jedním z velkých problémů je, že o to družstevní bydlení prozatím není až tak velký zájem. Jo? Je to systémový problém a tady by rozhodně prospěla i systémová podpora na úrovni vlády. To znamená nejenom, že Praha bude schopná garantovat pozemky, pomoci, infrastruktura, to, co už tady všechno zaznělo, ale systémová podpora na úrovni vlády, která nastaví podmínky tak, aby to bylo opět velmi výhodné, aby ti lidé cítili, že to je pro ně volba, která je třeba první a ne druhá. Když budou volit mezi družstevním bydlením a hypotékou na soukromý majetek, a soukromý ještě, byt. Ještě paní Semelová, má slovo. Já se ztotožňuji s tím, co tady zaznělo. Podporujeme určitě družstevní výstavbu. Je to levnější nejenom ta výstavba, ale potom i nájmy. Kolikrát jsou levnější, když to je z družstva. Za druhé rozpouštět i ten fond dostupného bydlení. Tam je teď asi 2,3 miliardy a na to by se to mělo dávat také. No a konečně, když už mluvíme o těch pozemcích, co se všichni taky shodneme, tak mě jenom mrzí, že na každém zastupitelstvu největší gro těch projednávaných návrhů je prodej různých pozemků. Tak ještě než se setmí, tak ještě aspoň jeden poslední dotaz, jestli je nebo není. Pojďte ještě. Docela se to hezky rozběhlo, ta debata. Tak. No, ano, tady. Odvážný mladý muž se zeptá. Dobrý den, já jsem rád, že jsme se tady dneska sešli a
Myslím, že první dobrý krok je to, že vůbec se o nějak o Praze diskutuje. A možná bych měl takové doporučení, protože v minulém týdnu vyšla taková pěkná knížka, je to teda Urbodrama, které nese název Náměstí sametové revoluce. Ten název je trošičku provokativní, protože my žádné náměstí sametové revoluce nemáme. A myslím si, že kdo jiný než politik by měl číst, takže si dovolím takovou malinkou reklamu. Náměstí sametové revoluce, knížka, která myslím, že promluví mnoha lidem do duše a shrnuje vůbec vývoj od polistopadu až vlastně do dnešních dob. Nejen kulturně, politicky, ale i třeba historicky, takže takové malé doporučení bych se dovolil. Takže vidíte, aspoň máte i co číst. Já vám všem děkuju, že jste zasedli tady u toho primátorského kulatého stolu. Asi by měl zůstat kulatý ten primátorský, nebo děláme hranatý nějaký, nebo... Já myslím, že to je jako dobrý, docela. On vlastně není kulatý, je to nějaký takový zvláštní elipsoid. Tak já moc děkuju, Hana Marvanová, Ondřej Mirovský, Petr jste, že jo, Dolínek, Zdeněk Hřib, podívám se, Lenku jsem zapomněl, Lenka Burgerová, Marta Semilová a Pavel Richter, vás si pamatuju, víte proč? Samozřejmě tak. Já moc děkuju a děkuju i divákům, že jste přišli. A třeba někdy budeme pokračovat v té debatě. Děkuju, nashledanou, hezký večer. Naschledanou.